Dobrý den, přátelé, vítám vás na streamu letošního řešení maturitního testu z matiky. Zdravím všechny a doufám, že se vám to povedlo. Řekněte mi prosím jenom v chate, jestli nám jede zvuk, jestli je všechno v pohodě. Všechno v cajku, super, no tak paráda. Tak jo, přátelé, tak četl jsem, že to dneska, zachytil jsem, že to dneska nebylo tak hrozný, že to celkem šlo, tak jsem na to moc zvědavej. A já jsem zadání ještě neviděl, tady ho mám takhle nachystaný a ještě jsem neseskroloval, takže pro mě to bude jakový překvápko. Jako vždycky, znáte to už, disclaimer na začátku, prosím vás, není to připravené řešení, to znamená, že můžu občas udělat sem tam nějakou chybku, budu se snažit ji nedělat samozřejmě, nebo nebudu se snažit to dělat co nejlíp, budu to řešit tak, jak bych to řešil, kdybych tam seděl na vašem místě. Dělám to takhle bez přípravy, aby to bylo autentický, aby prostě to bylo jakože, že to není naučený řešení, jo? I mě to tak jako víc baví, protože nevím, co mám čekat a tak. Občas mě tam nějaký věci zaskočej, tak třeba požádám chat o nějaký nápad a tak dále, jo? Tak jo, tak se do toho pustíme a jdeme na to. Kde mám nějaký, co to chci? Tady dnes ještě přepnu, abych viděl. To vysílám. A jdeme na to. Jo, ještě velké poděkování Verče, která se stará o chat. Verčo, děkuju moc, jsi úžasná a báječná a moc ti děkuju. Tak jo, tak jdeme na to. Příklad číslo jedna. Jeden interval A a množina B. Takže interval A je od -5 do 5 a množina B je zadefinovaná takhle, jsou to x reálná čísla, taková, že -8 je menší nebo rovno x je menší než 3. Jo? Tak, určete A průnik B. Dobře, tak jo, tak to by snad... Musím kontrolovat, až vždycky popsal dobré zadání, jo. Takže snad jsem to nějak nezvojtil. Dobře, tak jo. Takže tohle je nějaký interval, tohle je vlastně taky interval, že jo. Takže jsou to dva intervaly a budeme dělat průnik intervalů. Takže interval A je od -5 do 5. -5 má plný kolečko, protože je tady hranatá závorka. 5 má prázdný kolečko, protože je tam kulatá závorka, nepatří tam. A pak je x mezi -8 a 3. Takže 3 bude někde tady. Tady máme prázdný kolečko a -8 bude tady. A máme tam plný kolečko. A máme udělat průnik. Jo? Tak průnik je co? Průnik je to, co mají ty dva intervaly společný. Že jo? Čili co mají společný? No je to tenhle úsek. Že jo? Takže ten průnik by byl od -5 do 3 kulatá závorka, protože v té množině B, tohle je ten interval A, tohle je ta množina B, v tom Bčku ta trojka není. Musí to být ve obou. Takže řešením by mělo být -5 až 3. Tak jo, super, půjdeme na dvojku. Já si to tady ještě to. Jo, prosím vás, důležitá informace, jo. Pokud byste měli nějaký dotazy matematický, tak je pište ve formě zavináč, otázka, a váš dotaz. Vím, že se na mě díváte i jak na Matematikátoru, tak na LearnTube, jo. Bohužel nezvládám během toho sledovat dva chaty, jako vůbec. Já nezvládám sledovat ten chat, jako vůbec ho nestíhám sledovat. Občas tam takhle mrknu, jo. Ale poprosím, pokud by byly zásadní dotazy, tak pište mi je ve formátu zavináč, otázka a váš dotaz a ono se mi to tady ukáže. Takže to je jedna věc. A druhá věc je,
Prosím vás, neptejte se mě na věci typu, když jsem tam napsal tohle, uznaj mi to. Nevím, nejsem certifikovaný opravovatel Cermatu, jo? Nebo myslíš, že když mám tohle takovýhle počet bodů, že to udělám, nebo tak, jo? No tak, to si můžete spočítat, že jo? Je nějaká minimální hranice. Ale dotazy tohohle typu, jak myslíš, že budou hodnotit tohle, jo? Já na tyhle si otázky neznám přesný odpovědi. Až vyjdou potom odpovědi od Cermatu, vlastně s metodikou hodnocení, tak tam se to všechno dozvíte, jo? Takže tak. Dobře, jdeme na příklad číslo 2. Příklad číslo 2 vypadá následujícím způsobem. A je to 4x16 na 3n lomeno 4 na 2n plus 1 a máme to upravit na mocninu o základu 4. Dobře, takže když to máme upravit na mocninu základu 4, tak to budeme upravovat na mocninu základu 4. To znamená, 16 je 4 na druhou a ještě je to umocněný na 3n. Že jo? Tadyhle je ta 4, tadyhle je 4 na 2n plus 1. Super, čili tady mám 4x, já to napíšu nahoru, jo? 4x, 4 na druhou na 3n je 4 na 6n, lomeno 4 na 2n plus 1. Víte co, já to napíšu rovnou 4 na 2n plus 1 je 4 na 2n krát 4 a napíšu to takhle, abych si to mohl pokrátit, jo? Taky bych to mohl napsat jako 4 na 6n plus 1 lomeno 4 na 2n plus 1 a pak to, že budu odečítat ty mocniny. Tak, 4 na 6n děleno 4 na 2n je 4 na 4n, protože se mi ty exponenty odečítají, když mezi sebou dělím mocniny o stejným základu. Jo? Takže tohle je výsledek a jsme hotoví. Dobrá, tak zatím vypadá, že máme 2 body. Dobrož. Tak jo. Tak jo. Dobře, jdeme. Jdeme dál. Jdeme na příklad číslo 3. Tak. Pouze pětina vyprodukovaných petlahví se nevytřídí. Z vytříděných petlahví se 70% recykluje. Vypočtěte, kolik procent vyprodukovaných petlahví se recykluje. Dobře, takže pětina se nevytřídí. To znamená, že 4 pětiny se vytřídí, čili 4 pětiny z toho základního počtu, řekněme, že se vyprodukuje se x, jo, a 4 pětiny x se vytřídějí, že jo, když se pětina nevytřídí, tak se 4 pětiny vytřídějí. A z těch vytříděných petlahví se 70% recykluje. Takže potřebujeme udělat z těch vytříděných 70%, tak to vynásobíme 0,7, že jo. A nebo to můžu napsat jako 7 desetin, což by bylo hezčí, že jo. Tak, x. No. Takže to je kolik? Takže jdeme krátit, ne? Čtyřku s desítkou, tady bude 5, tady bude 2. No to je teda blbý. Takže to je 14 25, jo? X. To jsem si to možná měl udělat na desetinný číslo, jo? Dobře, to nevadí. Rozšíříme to 4, abychom to dostali na setiny a měli to v procentech, jo? Takže to je kolik? Dole bude 100 samozřejmě, že jo? A nahoře 4x 14 je 40, 56. 56 krát x. Čili 56 setin z těch vyprodukovaných lahví se vytřídí, neboli to odpovídá 56%. Jo? Druhá možnost, jak jsme to mohli udělat, mnohem jednodušeji, mě to teď dochází, že jo? Tak, když se pětina nevytřídí, tak se 4 pětiny vytřídějí. 4 pětiny je 80%, čili 0,8. A z toho 0,7, 7x8, 56 a 2 nuly. Jo? Takže takhle to by to bývalo, bylo mnohem, mnohem rychlejší, mnohem lepší. Tak jo, takže 56% je odpověď pro příklad číslo 3. Tak doufám, že všechny tyhle ty věci jste zvládli a můžeme jít na příklad číslo 4. Čtverec ABC, ale už začínáme. Co to je? Geometrie, dobře. Tak, planimetrie. Čtverec ABC je dvěma úsečkami rozdělen na dva menší tmavé čtverce a dva shodné bílé obdélníky.
Ano, mohli jsme mít kalkulačku. Já občas takhle juknu do chatu a vidím. Ano, mohli jsme mít kalkulačku. Takže ještě jednou. Čtverec ABCD je dvěma úsečkami rozdělen na dva menší tmavé čtverce a dva shodné bílé obdélníky. Obvod jednoho bílého obdélníku je 22 cm. Vypočtěte v centimetrech čtverečních obsah čtverce ABCD. Dobře. Takže máme tady takhle čtverec. Ten je rozdělený tímhle tím způsobem na a obvod malýho bílýho obdélníku je 22, čili tato věc má 22 cm, jo? A my chceme obsah ABCD. Tady A, B, C, D. Tak, a my chceme obsah čtverce ABCD. Dobře. Aha. To je hrozně hezký příklad. Ježíš, to je tak pěkný příklad. To je tak pěkný příklad. Já jsem si říkal, jak to budu sakra jako řešit. To je... Hele, tohle je čtverec, tohle je čtverec, tohle je obdélník, že jo? Takže, když tohleto má obvod 22, tak to znamená, že půlka toho obvodu odsaď pocaď je 11. Ale tahle strana je stejná jako tahle strana, protože tohle je čtverec. Takže já tohle to takhle vezmu, takhle to sem narovnám a tudíž tohle to je 11. A tudíž tohle je 11 a tudíž obsah je 11 na druhou, což je 121. Čeho centimetrů čtverečních? No to je ale krása. Tyjo, vidíte. No tak super. Tak jo, jdeme dál. Tak hele, to nám to odsejpá. Zatím mi to přijde, že oproti jiným rokům, kde tam byly nějaký jako takový jako záludný vyloženě věci, jak kterých jsem se třeba zasek, tak zatím jsem se nezasek. No očkejte, ono to přijde za chviličku. Tak, pozemek, jdeme na příklad číslo 5. Pozemek má tvar pravouhlého lichoběžníku s výškou 24 metrů. A základnami délek 285 a 275 metrů. Pozemek je rozdělen na 8 parcel o stejné výměře. Z prvních 7 parcel tvoří shodné obdélníky. Poslední parcela má tvar pravouhlého lichoběžníku. Vypočtěte v metrech čtverečních výměru jedné parcely. Vypočtěte v metrech chybějící délku strany a obvod poslední parcely. Dobře, takže co tam máme? Máme tady takhle nějaký lichoběžník, jo. Teďko raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Nějakých takovýhlech parcel. Raz, dva, tři, čtyři. To je ta poslední. Pět, šest, sedm. Tak, dobře. Tohle je 285. Odsaď až pocaď. A tohle je 275. A tohle je 24. Vzal všechno v metrech, metry nepíšu. A, tak. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm parcel. Osmě, jasně. Takže všechny ty parcely mají stejnou výměru. A prvních 7 parcel tvoří shodné obdélníky, poslední parcela má tvar pravouhlého lichoběžníku. OK. Máme dopočítat tohle. A máme obvod poslední parcely. Dobře, tak jo. Tak, zatím vůbec nevím. Dobře, takže když tohle je 275 a tohle je 285, tak já si to tady takhle uříznu a řeknu si, že tohle je 10. Jo? Tak. Dobře. Jo, já už vidím. Tak, a teďkon co já tady udělám? Já tady udělám špinavý trik. Takhle jak je těch 10, tak já to v půlce uříznu takhle a tenhle ten trojúhelníček dám semhle, jo? Takhle. OK? Čili tohle to bylo 10. A tohle tudíž je 5. Jo? A tudíž to je najednou dlouhý 280, že jo, až po cáť. 280, až tam na začátek, jako.
A protože jsou ty parcely všechny vysoký, tak teďkonc vlastně musí být všechny stejně široký, že jo? Kolik jich tu mám? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Jo, já to tady takhle jako, tohle je součástí té poslední parcely. Takže 8, 280 děleno 8. Doufám, že to jde hezky vydělit. Abych zjistil šířku té parcely, ne? A když budu mít šířku, tak pak můžu určit ten obsah, tu výměru. Kolik je 280 děleno 8? 240 děleno 8 je 30 a 40 děleno 8 je 5, takže 35 je šířka jedné té parcely. 30, kolik jsem říkal? 35, že jo? 35, jo? 35 krát 8 by mělo být 280. Jo, je. Super, čili šířka jedné parcely je 35, takže výměra jedné parcely bude 24 krát 35, což je 20 krát 35 je 700 plus 4 krát 35 je 140, takže to je 840 metrů čtverečních. Jo? Takže 5 jednička, já bych napsal 840 metrů čtverečních. Jo? Tak, vypočítejte v metrech délku chybějící strany pozemku. Dobře. Takže my víme, že tohle je 24. Já si to tady dokreslím takhle. No, moment, tak radši takhle. 24 a tohle je 10, že jo? Jsme řekli. No tak to spočítám Pythagorovkou, ne? Tady je pravý úhel. A kolik je 24? Takže to x, tohle bylo x, že jo? Takže x je odmocnina z 24 na druhou plus 10 na druhou, takže to je kolik? Tak to je odmocnina 24 krát 24 je, nevím, že jo, končí to na šestku určitě, 576. Tyjo, to si nikdy nepamatuju, 576 plus 100, radši ověřím, hele, 24. Vím, že jsem to počítal zrovna nedávno. 4 krát 4 je 16, 4 krát 2 je 8, 8 a 1 je 9 a 2x4 je 8 a 2x2 je 4. 6, 7 a 1, 5. Hele, ty. Tak dobrý, tak si to pamatuju. 576. Čili to je odmocněna ze 676. Jo? Tak a to teda teoreticky by mohlo být nějaký celý číslo. 625 je 25 na druhou, čili je to 26, otázka, je to 26 na druhou, 26 krát 26, 6 krát 6 je 36, končí to na šestku, dobrý. 6 krát 6 je 36, 3, 12, 15, 2, 1, 4, 5, hele, 6, 7, 6, super, takže odmocněna z tohohle je 26. Skvělý, takže 5, 2, x rovná se 26 metrů. Super. Tak to bychom měli. Reality check, jo, musí to být delší než tohle, že jo? Nemůže to být méně než 24. Takže máme. Tak, obvod poslední parcely. Tak, obvod poslední parcely. Tak my jsme řekli, že... Takže každá, když jsem tady přemístil ten trojúhelníček, tak tohle bylo 35, že jo? A to je opět víc. Čili tohle je 30, tato strana. Tudle máme, to je těch 26 nebo kolik, že jo? Tadle je 24. A tahle je kolik? 30? Ne, 30, 30 a 10, 40. Tahle je 40. Takže, a tohle je 26, že jo. Já si tady smažu tu 24, ať mi to nemate. Takže 26 a 24 je 50 a 70 je 120. Takže 5, 3, 120 metrů.
jo, by měl být obvod poslední parcely. Jo. Jsem dobře, 120, jo, super, paráda. Tak vidíte, hele. První příklad, který mi přijde, že nebyl jako úplně jako jednoduchý, jo. A teď jako hrozně přemýšlím, jak bych to dělal, kdybych si neuvědomil, že to tadyhle budu muset, že to tadyhle, kde můžu ten v půlce uříznout a přemístit ten trojúhelníček, možná pomocí nějaký rovnice, nevím, teď mě to nenapadá, ne, nechci to tady vymýšlet a zdržovat vás. Tak, dobře, tak jo, tak jdeme například číslo 6. Tak. Sás, kdybych někde udělal nějakou botu, jo, tak na mě řvěte v chatu, jo, a, ale až když se otočím směrem k chatu, protože jinak tam takhle bod jede a... Tak, já se tady mezi čase podívám. Myslíte, že to bylo těžké? Zatím nevím, zatím mi to úplně nepřijde těžký. Tak dobře, tak jdeme například číslo 6. Pro x je z reálných čísel kromě minus trojky, nuly a trojky i. Zjednodušte. 1 lomeno x plus 3 lomeno x na druhou minus 3x děleno 1 lomeno x na druhou minus 9 se rovná. Tadyhle je závorka ještě. Tak, opsal jsem to dobře. Dobře, uveďte celý postup řešení, jo? Tak jsou hodný, že nás za nás udělali podmínky, že jo? Jo, jsem hrozně zvědavý, kdy tam jako součástí jako a stanovte podmínky. Tak, dobře, tak na to koukám, že jo? A říkám si, hele, tady mám součet a tady dělím, jo, něčím, že jo? Tak tadyhle bude zlomek, až to sečtu, jo, dám to na společného jmenovatele, že jo, a pak to vydělím, to znamená, budu násobit tímhle zlomkem otočeným, jo. A zároveň si tady všímám, že tadyhle se dá vytknout x a bude tady x minus 3. A tadyhle je tohleto, že se dá rozložit na x minus 3 krát x plus 3, takže už vidím, že až tenhle zlomek otočím, tak tohle bude nahoře, že jo. A bude se mi to pak krátit s tímhletím x minus 3 v tom jmenovateli. Jo? Dobře, tak pojďme to dát nejdřív tady na společného jmenovatele. Takže společný jmenovatel bude x krát x minus 3, protože dělám nejmenší společný násobek těchto dvou výrazů, že jo? To znamená, že tuhle jedničku musím vynásobit tímhle x minus 3 plus 3. Aha, takže to je x. No ale to je krásný. A krát, a tenhle zlomek otočím, bude to jako x na druhou minus 9 děleno 1, nebo lomeno 1. Lomeno 1 nepíšu, napíšu to krát. X na druhou minus 9 jenom. A x na druhou minus 9 je x minus 3 krát x plus 3. Jo? Tak, minus 3 plus 3 je nic, to se mi odečte. X pokrátím, zbyde mi tady jednička. X minus 3 pokrátím a výsledek je 1 lomeno 1. Krát x plus 3, takže x plus 3 bude výsledek, jo, zjednodušenej. Tak, dobře, to vyšlo velmi pěkně, to je hezký. Tak. Dobře. Tak jdeme na sedmičku v oboru R, řešte. Hele, dneska nám to nějak odsejpá. A mám takový pocit, jako. Příklad číslo 7. X minus 2 lomeno x plus 2 krát 3 lomeno x plus 16 lomeno x na druhou plus 2x rovná se x lomeno x plus 2. Jo? Tak, opsal jsem to dobře. Tohle dobrý. Tak jo. Tak jdeme na to, máme řešit. Takže za prvý, podmínky, ne? Jsou tady zlomky, ve jmenovateli mám neznámý, takže jdu dělat podmínky. X nesmí být 0, minus 2, takhle si to rozložím na x krát x plus 2, tak zase 0 a minus 2 a tady zase minus 2. Takže x se nesmí rovnat 0 a minus 2, jo? Tak, dobře. A jdeme řešit. Čili co, asi se zbavíme těch
asi se zbavíme těch zlomků, ne? To znamená, že to vynásobíme tím x a tím x plus 2, jo? Prosím vás, tadyhle tohleto, že jo, to je jeden člen, jo? Tohle je jeden člen. Takže když to vynásobím x krát x plus 2, tak mi tam zbyde jenom ten vršek, jo? Můžete si to vlastně představit takhle. Jo? Teď jsem to trošičku přepsal a je to to samý. Takže když to vynásobím x krát x plus 2, tak tohle se mi zkrátí a zbyde mi tady x minus 2 krát 3 plus. Tohle je furt to samý, takže plus 16, to mohlo být celý jako na jednom zlomku, rovná se, x plus 2 se mi zkrátí a nahoře bude x na druhou. Jo? Takže z toho vyleze kvadratická, no hezký, tak jo. Všechno nasypeme na jednu stranu, takže x na druhou, tady bude co? Plus 3x, když to odečtu, tak tady bude minus 3x. Minus 6 plus 16 je plus 10, když to odečtu, bude to minus 10 a je to rovno 0. Super, krásná kvadratická rovnice, kterou vyřešíme jakýmkoliv způsobem. Svým dětem ve škole bych řekl nejlépe přes rozkladem, že jo? Protože ten rozklad tady je jednoduchý, x minus 5 krát x plus 2. Jo? Minus 5 krát 2 je minus 10 a minus 5 plus 2 je minus 3. To znamená, že x1 je 5 a x2 je minus 2. Aha, hele, a podmínky, že jo, nesouhlasí s podmínkama. Jo? Minus 2 nevyhovuje podmínkám, takže minus 2 není řešení a řešením je pouze 5. A jsme hotoví. Super. No tak jo. Tak. Jdeme například číslo 8. Tak. Tak, dobře. Tyjo, nás tady je. To jsem úplně nadšenej. Děkuju všem, co jste přišli. Je to báječný. Tak, funkce f je definovaná jako y se rovná 3 lomeno x minus 1. Je definovaná pro všechna přípustná x. To znamená pro všechny, kromě jedničky, že jo? Abychom nedělili nulou. Tak. A máme tady nějaký souřadní osy a určité obě souřadnice. Jo, prosím vás, já jsem to vůbec neřekl. Ty jo, jsem úplně blbej. Na začátku. Na začátku jsem vám měl říct, že stažení zadání, kdybyste se do něj chtěli dívat, je v popisku pod videem. Cermat už to vyvěsil. Pardon, omlouvám se. Tak jo. Už jsem dlouho. Jsem z toho tak vypadl, z toho streamování. Loni jsme streamovali jak zjednaný a teď jako, tyjo, po dlouhý době no, zase streamuju, tak už jsem z toho tak vypadl. Tak, určité obě souřadnice průsečíku P1, P2 grafu funkce se souřadnicou osou y. Tak když určuju průsečík se souřadnicou osou y, tak to znamená, že za x dosazuju nulu, že jo? Čili průsečík se souřadnicou osou y je nula, protože má nulovou xovou souřadnici a když jsem dal nula, tak to bude minus 3, že jo? Tak, v kartéské soustavě sestrojte graf funkce, na grafu vyznačte alespoň 3 mřížové body. V záznamovém archu obtahněte vše propisovací tuškou. Jo, čili oni chtějí, jako abychom jim řekli 3 body, kterýma ta funkce bude procházet. Tak prosím vás, já si tady nebudu dělat tu mřížku a jenom si tady nakreslím tu funkci. Takže kreslím funkci 3 lomeno x minus 1, že jo. Či to je funkce, to je základní funkce 1 lomeno x, která je posunutá o 1 doprava, protože má v argumentu x minus 1. To znamená, budu posouvat, jak vypadá základní 1 lomeno x, takhle, ne, prostě, jo, a prochází bodem 1, 1 a minus 1, minus 1, jo. Tak já ji budu posouvat doprava o 1, jo, moje nová osa y, to je moje y s čárkou, a pak je ještě vynásobená 3, že jo, to znamená, že bude 3x zvětšená. Takže já ve svých nových posunutých osách kreslím si nejdřív funkci. Tohle je 0, tady mám 0 s čárkou a nakreslím si tam nejdřív funkci 1 lomeno x, takže tam má v jedničce s čárkou hodnotu 1 s čárkou, neboli ve dvojce, tohle to je dvojka na ose x, jo, 0, 1, 2, ve dvojce
má hodnotu 1, v jedné polovině s čárkou má hodnotu 2 s čárkou, neboli 2 na ose y, a ve dvojce má hodnotu 1 polovina. Jo? A pardon, ne. Jasně, ano, 1 polovina, ale hlavně 1 polovina s čárkou. Jo? Vím, že to je jako malá mrcha tady. Hele, teď konc. Moje děcka by se mi teďko smály, jo. Říkali bych, pane učiteli, a jsme psali minulý týden písemku. A já říkám, vždycky jsem koukal na ty jejich mrňavý grafy a říkám, co je základní problém vašeho grafu, že jo. A on, mám to moc, že to máte moc malý, že jo, že se jim to tam nevejde, no. Tak přesně mám teď stejný problém. Ale já tady nemám víc místa, se můžu vymluvit. Tak si to smáš, ne? Tak, dobře, takže takhle by vypadala funkce 1/(1, x minus 1). A já ji mám třikrát zvětšenou. To znamená, v bodě 1 s čárkou nebude mít hodnotu 1, ale bude mít hodnotu 3. Jo? Čili to by byl ten jeden náš mřížový bod. Jo? Čili v mřížové body, jo? 1 s čárkou a 3. 3 s čárkou. Jo? A to znamená, to je dvojka. Jo? Na ose x, když by byla dvojka v těch původních souřadnicích, tak hodnota té funkce bude 3. Jo? Všimněte si, že když jsem dosadím dvojku, tak hodnota té funkce bude 3/(1). Takže 3. No, že to by byl 1. Potom, kde mi to dá další? Hele, tady třeba. Jo, ale to nebude v mřížovém bodě. Dobře. Jo. Další hodnotu, kterou mi to dá, bude ve trojce s čárkou. Hele, jednička s čárkou, dvojka s čárkou, trojka s čárkou, neboli 4 v původních souřadnicích. Ve trojce s čárkou by to mělo normálně hodnotu, kdyby to nebylo vynásobené 3, hodnotu 1/3. A teď to bude 3x větší, takže to bude mít hodnotu 1 s čárkou, jo? Což je 1. Jo? A ta funkce půjde takhle. To znamená, v bodě 4 má ta funkce hodnotu 1. Hele, 3/(4 minus 1. Neboli 3/3, 1. Jo? Čili to je další bod, který bych tam vyznačil. Jo? Tak, super. A už to tam můžeme takhle nějak švihnout. Jo? Prostě. Dobře. A teďkon samozřejmě je to symetrický podle počátku. Posunutýho počátku. Takže tenhle ten bodík se mi přesune kam? Je to ve 3 s čárkou a v 1 s čárkou. Takže se mi to přesune do -3 s čárkou, neboli do -2 v původních souřadnicích a do -1 s čárkou, neboli -1. Jo? Takže takhle. Takže tohle je další bod. A tenhle ten bod symetricky stejným způsobem 1 s čárkou, 3 s čárkou, to znamená, že to bude -1 s čárkou, -3 s čárkou. Tadyhle, jo? -3 s čárkou. Což je vlastně průsečík s tou osou y, že jo? To je to 0-3, hele, 0 v původních souřadnicích, xových, tady 0, a -3 dolů, jo? A dokonce jsme jim udělali 4 body, jo? Tak, no... Jo, a schválně, ještě otestujeme si to. V -2, 3/-2 -1, 3/-3, má to hodnotu -1? Má, super. V 0 to má hodnotu -3, super. Jo, a jsme hotoví, takže takhle bych to udělal. No, druhá možnost samozřejmě, prosím vás, teďko, jak mi jak napadá, že jo, To je dělat bez toho posouvání a prostě si jenom říct, hele, dobře, asymptota y má svislá asymptota, bude posunutá o 1 doprava a pak si prostě zkusit dosadit prostě pár bodíků, jo. A takhle to tam švihnout. Tak. Udělali jsme všechno v kartéské soustavě. Záznamem archu obtáhněte vše profesovací tuškou. Nemám záznamový arch, neobtahuju. Tak. Ten v tom má bordel, zdá se. Hele, zdá se mi teda. Ondro, Tomáši, nemám v tom bordel, jo? Vím úplně přesně, co tady jako dělám. Máte pravdu, že to vypadá jako
zmateně, jo? Protože jsem si to udělal malý. Kdybych si to udělal dvakrát větší, tak to bude mnohem přehlednější, jo? Ale hele, já mám rád kreslení grafů funkce tak, že místo toho, abych si dosazoval jako hodnoty nebo za xy a počítal hodnoty, tak se na tu funkci rád dívám, jakože to je modifikovaná základní funkce. Jo? To znamená, je to základní funkce 1 lomeno x, která je posunutá o 1 doprava a vynásobená 3, takže 3x zvětšený hodnoty. Jo? A prosím vás, jasně, že bych to tady nemusel tak komentovat, že jo? Ale snažím se to trošičku jako okomentovat. Tak, dobře. Ale jako, hele, rozumím tomu, že každému může vyhovovat trošku jiný styl, jo, jiný způsob kreslení grafů a chápu, že to vypadá jako bordel. Tak, dobře, funkce, jdeme na devítku. Funkce y rovná se x krát x minus 36 je definovaná pro všechna x elementom R. Vrcholem grafu funkce g je bod v, který má souřadnice v1, v2. Jasně, to bude parabola, že jo? Protože to je kvadratická funkce. Určete první souřadnici v1 vrcholu v, to je všechno. Tak to je... Takže co to je? To je parabola, že jo? Hele, koukejte. Když to roznásobím, je to kvadratická funkce, je to parabola. Jaký má kořeny? 0 a 36, že jo? To znamená... Tady má 0, tady je 0,36. Je otevřená směrem nahoru, protože u x na druhou je kladný znamínko, že jo? Takže ta parabola bude vypadat takhle. A kde je vrchol té paraboly? No přesně mezi těma dvěma kořenama, že jo? Mezi průsečíkama. Čili v 18. Jo? Čili xová souřadnice toho vrcholu je 18. Kdybychom chtěli i ypsilonovou, tak sem těch 18 dosadíme. Jo? Spočítali bychom hodnotu té funkce v bodě 18, což je 18 krát minus 18. A 18 krát minus 18 je nevím kolik. To je nějaký číslo. Jo? Tak to by byla ypsilonová souřadnice toho vrcholu. To je všechno. Tak to se moc nevycajchlovali. Jo, tak za jeden bod, no dobře. Dobře. Jo. Verčo, prosím tě, zabanuj ten spam, tyjo, tam. To je hrozný. Pokaždý se tady najde nějaký robot. Tak. A koukám, že Simon. Simone, normálně nepárej se s ním, nedávej mu timeout, normálně ho removni, jo? Hide day, jo? No. Přeskočil jsem 8-1? Nepřeskočil. 8-1 jsem udělal. To byl bod 0 minus 3. 8-1 jsem udělal hnedka na začátku. Dosadil jsem za x 0 a vyšlo to minus 3. Jo, to jsem udělal hnedka. Tak. Tak jo, tak jdeme. Tak jdeme na příklad číslo 10. Hele, nějaký logaritmus tady vypadá. Co to tady máme? Tak, příklad číslo 10. V kartéské soustavě souřadnic o x, y je sestrojen graf logaritmické funkce. Y rovná se logaritmus o základu a z x, jejímž definičním oborem je interval 0 až nekonečno. OK. Určete základ logaritmické funkce, hodnotu proměnné x, pro kterou h je 3. OK, takže máme h od x je rovno logaritmus o základu a z x a máme určit ačko a máme určit x, pro které je ta funkce má hodnotu 3. Jasně, čili takhle. Všimněte si, prochází jedničkou. Jo, jestli se na mě jako dívají moje děcka ze školy. Vidíte? Jo? To je ono přesně, to, co jsme dělali na poslední hodině, že jo. A tadyhle to má hodnotu 1, jo? No, čili tohle musí být 4, ne? Nebo teda, to je 4, ne? To znamená, v bodě 4 to má hodnotu 1. Jaký logaritmus má v bodě 4 hodnotu 1? No, logaritmus o základu 4, že jo? Jo? No,
A to znamená, v jakém bodě má logaritmus o základu 4 hodnotu 3? No, logaritmus o základu 4 ze 4 na třetí je 3, že jo? Na koliká to musím umocnit základ, abych dostal logaritmované číslo? No, když to musím umocnit na třetí, tak to musím umocnit na třetí, že jo? Takže 4 na třetí. 4 na třetí je 64, ne? To je 2 na 6, jo. Takže x je 64, jo? Takže 10 jednička a rovná se 4, 10 2 x rovná se 64. Tak, zatím nás teda moc nepotrápili. Čekal jsem, hele, musím říct, že jsem čekal. Loni tam byla úloha s logaritmama, kdy jsme měli poznávat základy těch logaritmů, že jo? A to jako a říct, který je větší než nějaký jiný a tak dál. Tak to bylo, řekl bych, něco složitější než tohle. No tak jo, tak jdeme na úlohu číslo 11. Ha, ty jo, tak to jsem zvědavej. Takže dělám 11, napíšu si to tady. Pás obsahuje 9 po sobě jdoucích čísel od 1 do 9. Uhum. Zakrytím 3 číslic vytvoříme 6-místné číslo. OK. Vypočtěte, kolik různých 6-místních čísel lze takto vytvořit. Kolik z těchto 6-místních čísel má na místě desítek číslici 7? Dobře, tak jo. Takže mám takhle pás. Tady je napsáno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže máme 9 těch. A zakrýváme 3. Jo. Takže řekněme, že zakryju tohle a třeba tohle a vytvořím tím číslo 2, 4, 6, 8, 7, 8, 9. Nevím. 2000, 20 000, 200 000, 246 000, 789, dobře. Kolik různých 6-místních čísel lze takto vytvořit? No tak to já si musím vybrat, že jo, kolik jich tak lze vytvořit? No tak já si vyberu 3 z těch 9, který zakryju, ne? Záleží mi na pořadí, v jakém ty čísla zakryju? Nezáleží, protože jedno si zakryju nejdřív tohle, pak tohle, anebo ve opačném pořadí. Protože to číslo, které vznikne, je pořád 2, 4, 6, 7, 8, 9. To znamená, že to budou kombinace a budu dělat kombinace třetí třídy z 9 prvků. Což je 9 nad 3, což je 9 faktoriál, lomeno 9 minus 3 je 6 faktoriál, 3 faktoriál, což je 9 krát 8 krát 7 krát 6 faktoriál, lomeno 6 faktoriál krát 3 faktoriál, škrt, škrt. Trojka je 3 krát 2, trojku zkrátím proti 9 na trojku, dvojku s osmičkou na čtyřku a je to 4, 3 krát, 4 krát 7. Což je 12 krát 7, což je 84. 11 krát 7, 84. Nevím, kurja. 10 krát 7, 70, 2 krát 7, 84. Proč nejde 9 na 6? Jde. Ano, samozřejmě. Jde 9 na 6, dobrá otázka. Vyberu si, který čísla nezakryju. Protože, přátelé moji milí, 9 nad 3 je to samé jako 9 nad 6. Jo? Protože platí kouzelný takovej vztah pro kombinační čísla, že n nad k je to samé jako n nad n minus k. Jo? A to, že to opravdu platí, tak ukazuju ve svém kurzu přípravy k maturitě. Jo? A tady si můžeme klidně krásně jako ukázat, že to nechci to dělat, teď tady odvozovat celý, jako zabralo nám to minutu, ale myslím si, že to sem úplně nepatří do tohohle streamu. Nicméně můžete si to zkusit. Tohle je 9 faktoriál lomeno 9 minus 3, čili 6 faktoriál 3 faktoriál. A tohle je 9 lomeno 3 faktoriál 6 faktoriál. Jo, je to samý. Ano, můžete si vybírat 6 z 9, který nezakryjete. Tak, kolik z těchto 6-místních čísel má na místě desítek číslici 7? Jsem chtěl říct žádný, ale jo, má.
Jasně, protože tady je sedmička na místě stovek, že jo? Ale jak se ta sedmička dostane na místo desítek? Dostane se na místo desítek tak, že zakreju tuhle, anebo tuhle políčko, že jo? Když zakreju tohle políčko, tak mi tady vznikne 79, a když zakryju tohle políčko, tak mi vznikne 78, že jo? Čili, jinými slovy, aby to mělo na pozici sedmiček, na pozici desítek sedmičku, tak já jako první musím zakrýt buď to, tu osmičku, nebo tu devítku. To znamená, že mám dvě možnosti, jak můžu zakrýt to první číslo. Pak nesmím zakrýt tu sedmičku, kde by tam nebyla, že jo? A nesmím zakrýt ani tu, když zakryju osmičku, tak už nesmím zakrýt devítku. A když zakryju devítku, tak už nesmím zakrýt osmičku, jo? Čili potom já vlastně si můžu vybrat už na zakrytí jenom z těch šesti čísel, nebo z těch šesti pozic, a zakrývám ještě dvě. Takže to bude 6 nad 2, jo? Takže to by bylo 2x 6 faktoriál, lomeno 6 minus 2 je 4 faktoriál, 2 faktoriál, což je 2 faktoriál a dvojku zkrátíme, 2 faktoriál je 2x 1, čili 2, a 6 faktoriál je 6x 5x 4 faktoriál, lomeno 4 faktoriál, krátím, takže jich je 30, jo? Tak. Dobře. Tak jo. Tohle byl hezký příklad, jo? Nebyl nějaký super, super, super těžký, řekl bych, jo? Ale 11 jednička. Na chvíli jsem si odskočil, kolik bylo 11 jedna? Kolik to bylo? 84, myslím, že to vyšlo. Že jo? Jo. Tak, Jiří Král, kde to vzal? Proč to první není 504? Jo. To nevím, proč to první není 504. Protože mi to vyšlo 84. Možná, že bychom se mohli bavit o tom, jak jste se dostali k 504, ale... Však měl počítat, kolik šestimístných čísel, ne kolik zakrytých. Není to 720? Není to variace, protože nezáleží na tom, v jakém pořadí děláš ty zakrytí. Jo. Hele, tady je podstatný to, že vlastně ten počet čísel, který takhle můžou vzniknout, ono to jako zdá, že záleží na pořadí, jo. Ale tam je hrozně důležitý, že nezáleží na pořadí toho, v jakém toho výběru já vybírám na začátku u té 11 jedničky, já vybírám tři čísla, který zakryju, jo. Ale je jedno, v jakém pořadí je vyberu. Jestli vyberu nejdřív pětku, pak trojku, pak jedničku. Nebo nejdřív jedničku, trojku a pětku. To je jedno, v jakém pořadí já je vyberu. Jo? A protože mi tady stejně vždycky zbyde 2, 4, 6, 7, 8, 9. Jo? Takže jsou to kombinace skutečně. Jo? A v tom prvním příkladu zakrývám 3, takže dělám počet kombinací třetí třídy z 9 prvků, což nám vyšlo 84. Jo? A tady teďkon si říkám, hele, první zakryju osmičku nebo devítku, aby sedmička byla na pozici desítek. Když zakryju 8, tak už nesmím zakryt 9, a když nakryju 9, tak už nesmím zakryt 8, čili tyhle vypadávají z té hry. Ale mám tady, že mám dva způsoby, jak zakryt to nebo to. A potom to ještě násobím teda počtem způsobů, jak zakryt jedno z těch šesti, ne, dvě z těch šesti, že jo? Jo? Tak proto takhle. OK? Tak. Dobře. Tak jdeme dále. Jaký máme čas? Jo, 50 minut. Si to přetoč. No jo, když si to přetočí, jak se bude za 2 minuty ptát, kde jsem vzal výsledek k tomu dalšímu. Tak. V aritmetické posloupnosti s diferencí, takže jdeme například číslo 12, diferencí 15 je 60. člen 340. Určete první člen. A pořadí k nejmenšího kladného členu posloupnosti.
Já jsem vždycky tak smutnej, když vidím tyhle ty dementní příklady prostě. Tohle je, to je prostě... Prdele, proč to aspoň jako neobalej do něčeho? Jsem se včera rozčiloval úplně stejně. Tak by se to dalo vždycky hezky zabalit ty věci do nějakýho, aby to dávalo smysl, nejenom dosaď do vzorečku, blbečku. Tyjo, to je... Ach jo, tak zase aspoň to není matoucí a je to jednodušší. Dobře, tak diference je 15. Pane bože, tak dělej. No jo, tak už dělám, tyjo. Tak. Takže A1, jo? No tak jak spočítám A1 z A60? No musím odečíst 59 diferencí, ne? Takže první člen bude 340 minus 59 krát 15. Jo, a vůbec, nepozoruj mě. Je můj stream. Tak. Kolik je 59 krát 15? Nevím. 340 minus 590 plus ještě půlka z 590 je 200... Kolik? 250 a 45, 295. Jo. Takže to je 340 minus 590. To je nám nějaký těžký. To je 340 minus 540 je minus 200. A ještě minus 50 je minus 250 minus 295. Kdyby to bylo 300, tak je to 550, takže je to minus 545. Prosím vás, zkontrolujte mě, mám to dobře a teď konc. Minus 545, děkuju, super. Tak, takže to je tohle. Tak, a teďko kolikátej člen bude větší než 0? Jo, no, je to tak, jo. Takže AK je co? AK je... Uděláme to třeba z té A60, ne? Nebo uděláme to z A1, ať se mi to dělá pohodlnějiš. A1 plus K minus 1 diferencí, že jo? Jo. A já chci, aby to AK bylo větší než 0. Jo. A ta A1 je teda kolik? Minus 545 plus 15K minus 15 má být větší než 0. To je minus 560. Přičtu 560 je menší než 15K. K je větší než 560 děleno 15. Kolik je 560 děleno 15, ty? Možná ani není, ty. To není ani celý číslo, ne? Nebo je to celý číslo? Tak, kolik je 560 děleno 15, ty kalkulačka. Jsem moc línej už, ty. 560 děleno 15, 37,33, no jasně, že to není celý číslo. Je 37,33, jo? 37,33. Dobře, takže káčko musí být větší než 37,33, neboli káčko musí být 38, jo? Tak, takže 38. člen je ten první, který bude kladnej, jo? Tak. Dobře, jdeme na úlohu číslo 13. Robotek se pohybuje po spirále. A
Nejkratší dobu stráví na prvním oblouku spirály. Časy strávené na dalších obloucích se postupně prodluží. Rozdíl časů strávených na kterýchkoliv dvou po sobě jdoucích obloucích je konstantní. Neboli nám říkají, že ty časy tvoří aritmetickou posloupnost. Jo? První dva oblouky překoná Robůtek za 32 sekund. To znamená, že A1 plus A2 je 32. Jo? A samotný čtvrtý oblouk také za 32 sekund. Čtvrtý, jo? A4. Je také 32. Uhum. Vypočtěte čas, který Robůtek stráví na pátém oblouku. Jo? Tak, vidíte, jo? Tak to je filozofická vsuvka, jo? Vím, že to nikoho nezajímá, ale třeba se na to bude dívat někdo z Cermatu. Tak, ta předchozí úloha byla úplně dementní. Tady je aritmetická posloupnost, tady máš člen, tady máš prostě diferenci a vypočítej jiný člen, jo? Tohle je úplně stejně v knížkách, v těch, jo, v učebnicích. Jako vidíte takový ty úlohy typu A1 plus A3 je něco, A5 plus A8 je něco, jo. Vyřeš prostě, jo. Tady to aspoň zabalili, dali si s tím práci, že si k tomu vymysleli story o Robůtkovi, jo. Aspoň něco, tyjo. Ať to v tom musíme poznat, tu aritmetickou posloupnost. Jo, ať je tam nějaká přidaná hodnota. Tak. No dobře, tak jak se tohle řeší, ne? To se řeší tak, že se to všechno vyjádří, mám tady dvě rovnice a mám tady tři neznámý, tak se to všechno vyjádří pomocí prvního členu a diference využijeme toho, že to je aritmetická posloupnost, že jo? Což jsme poznali z toho, že rozdíl času mezi kterýmikoliv dva oblouky se liší o stejné číslo, o stejnou je konstantní, jo? A tudíž je to AP, aritmetická posloupnost, čili A1 můžu nechat jako A1, plus A2 napíšu jako A1 plus diference, rovná se 32. A4 je A1 plus 3 diference, že jo, to je taky 32. No a mám soustavu dvou rovnic o dvou neznámých. A1 plus A1 jsou 2 A1. Jo. A co? Vyřeším tuhle soustavu. Jo. Takže třeba, nevím, tohle vynásobíme minus 2 a přičteme, jo, sečteme ty rovnice. Takže budu mít co? Abych se zbavil A1, spočítám diferenci, jo? Tak, takže mám 2A1 minus 2A1 je nic. D minus 6D je minus 5D se rovná 32 minus 2 krát 32 je minus 32. To znamená, že ta diference je 32 pětin. Vychází jaké blbě. Dělal jsem nějakou chybu. První dva oblouky překoná za 32, samotný čtvrtý také za 32. Tak. Dobře, Tomáš, jo? Dobře, no. Tak, jo. Dobře, takže 32 pětin je diference a když diference je 32 pětin, tak tady spočítáme A1 odsuď třeba, takže A1 je 32 minus 3 diference, minus 3krát a diference je 32 pětin. Tak, A1 je 32 minus 96 pětin, což je, 32 je kolik pětin? To je 160 pětin, ne? 160 pětin minus 96 pětin a to je 64 pětin, jo? Čili A1 je 64 pětin, diference je 32 pětin a co oni po nás chtěli? A5, že jo? A5. Čili A5 je A1 plus 4 diference, že jo? Takže to bude 64 pětin plus 4 krát 32 pětin. 4 krát 32 je
128 a 64. Tak. 64 a 128 je 180, 192 pětin. Vyšlo to takhle. Tak jako hrozně divný číslo. Či bychom to možná ještě mohli, v čem to máme? 32 pětin sekund, jo. Že bychom to mohli udělat, že to dáme ještě na celý sekundy, jo. Tak to je krát 2 a děleno 10, že jo. Takže to je 38,4 sekund. Jo, dobrý. No tak jo, tak super. No tak dobře. Tak. Nemusí všechno vycházet krásně, že jo. Tak, to byla 13. Dobře. Tak jo, jdeme na 14. Jdeme na 14. Tak, 14. Jedna korunová mince váží 3,6 gramů a jedna pětikorunová váží 4,8 gramů. V kasičce jsou pouze korunové a pětikorunové mince, dohromady mají hodnotu 81 korun a váží 120 gramů. Aha, soustava rodic, jasně. Proč nám furt nutí, že to musíme dělat soustavou rovnic, jako abychom si to nemohli tipnout, nebo co, jako. Takže hmotnost jedna koruna váží 3,6 gramů a pětikoruna váží 4,8 gramů. Jo. V kasičce jsou pouze korunové a pětikorunové mince. Dohromady mají hodnotu 81 kč a váží 120 gramů. 120 gramů. Jo. Tak. Dobře. No tak jo. A co máme spočítat? Vypočtěte celkový počet mincí v kasičce. Jo? Dobře. Tak jo. Tak udělám si dvě neznámý si udělám. Udělám si neznámou K, to je počet korunových mincí, a P bude počet pětikorunových mincí. Jo? Já si tady možná napíšu. Počet korunových mincí a tohle bude počet pětikorun. Jo? Tak. Dobře, tak a napíšeme dvě rovnice. Jedna ta rovnice bude popisovat tu hmotnost a druhá bude popisovat ty prachy, že jo. Takže, kolik vážej všechny korunové mince? No jejich je tam K, tak to bude 3,6 krát K, že jo. Plus, kolik vážej všechny pětikorunové mince? No jejich tam P a každá váží 4,8 gramů, takže to bude 4,8 krát P. A dohromady to má dávat 120 gramů, že jo. No, takže to je vlastně rovnice, která popisuje tu hmotnost. Jo? No. A teď konc prachy. Jo? Psát dolary, píšu. Prachy. Tak korunová mince má hodnotu 1 korunu, že jo? A jejich je tam K, čili celková hodnota korunových mincí bude K. Plus pětikorunová mince má hodnotu 5 korun a jejich tam P, takže celková hodnota bude 5P. A dohromady to dává 81 korun. Jo? No. A mám soustavu rovnic, který vyřeším a jsem hotovej. Tak, hele, asi nejjednodušejc bych tadyhle odsáď vyjádřil, že káčko je 81 minus 5p a dosadíme to sem. Jo? Mě tak napadá, si říkám. Takže 3,6 krát 81 minus 5p plus 4,8 krát p se rovná 120. Jo? Tak. Mě vás zajímalo, proč na to tak koukám, tak protože nechci brát do ruky kalkulačku, ale zároveň nechci, abyste tady na mě hodinu čuměli, jak počítám 3,6 krát 81. 81, no ještě, že jsem to nepočítal z hlavy. Počkat, tady mám chybu.
3,6 krát 81 je 291,6. 291,6 minus 3,6 krát P je 18P plus 4,8P se rovná 120. 4,8. Takže to je minus 18 plus 4,8 je 13 celých. Minus 13,2. Se rovná 120 minus 291,6 je minus 171,6. Takže P bude 171,6 děleno 13,2, 171,6 děleno 13,2, to bude 13. Takže těch je 13, je to ještě v záběru? Jo, dobrý. Takže těch mám 13, Pčka je 13 a tudíž korunových je... A to znamená, že káčko je 81 minus 5 krát 13, 5 krát 13 je 50, 65, 81 minus 65 je 16. Tak. Takže celkový počet mincí je 15, 13 a 16, 29. Jo? Takže odpověď na 14 je 29 mincí. To je to, na co se nás ptali, ne? Celkový počet mincí v kasičce. Jo. Super. Reality check. Jo? Když budu mít 16 korunových a 13 pětikorunových, 5x13, 65 a 16 je 81, sedí. Dosadím to semhle, jo? Udělám kontrolu, radši. Jo? To mi nezabere zas tak dlouho, ne? Přece. 3,6, 3,6 krát káčko nám vyšlo 16 plus 4,8 krát 13 se rovná 120. Super, sedí. Jo? Takže máme to dobře. Tak, takhle bych to udělal. Dobrá. Tak jo, přátelé. Tohle by šlo. A vrhneme se na další. Tak, jenom čeknu, jestli se neděje něco důležitého v chatu. Realityček vyšlo celočíselně, aha. Tak. Marku, kde máš odpověď? Tady. Tam zapište odpověď. No jo, odpověď, vidíte. No vidíte. Popis neznámých jsem ale udělal. Sestavení rovnice jsem udělal. Řešení jsem udělal a odpověď, tak byste napsali. Je tam 20. Nevím, kolik to vyšlo. To nepamatuju. Tak. K je přirozené číslo. K je přirozené číslo. Dobře. Jdeme na příklad číslo 15. Jo? Děláme příklad číslo 15. M je o 4 větší než K. M je K plus 4. P je aritmetický průměr K plus M. K a M. Takže to je K plus 4 lomeno 2, neboli je to 2K plus 4 lomeno 2, neboli je to K plus 2. Dobře. Rozhodněte o každém z následujících tvrzení, zda je pravdivé. Pro každé K je číslo M sudé. Pro každé K je číslo M sudé. No to určitě není, že jo? Protože třeba když K bude 3, tak tohle je 7. Takže to je ne. 15, jo, tak 15, 1, 15, 2, 15, 3. Tak ne. Pro každé K je součet K plus M dvakrát větší než P. K plus M, že je dvakrát větší než P. Jasně, když K plus M děleno dvěma je P, no tak K plus M je dvakrát větší než P. Tak to je ano. Ty co nás zkoušejí z toho, jestli mě udělám průměr, jo? Dobře. Tak, pro každé K je součet K plus M větší než 2P.
What? P je K plus M lomeno dvěma. Čili 2P je K plus M. Tak to není větší, to je rovno. Takže ne. Tak, jsme hotoví. Dobře. Tak jo. 15 trojka moc zadarmo. No, tohle bylo dost jako zadarmo. Tak jako moc. Tohle bylo... To jo. Jenomže víte co, jo, děcka, tyjo. Tohle je jako podle mě je to vážný problém toho, že my tady teďkonc všichni tady jako napíšete tu maturitu prostě na 40, na 50 bodů. A myslíte si, že jste na tom hrozně dobře, tyjo. Tyjo, a pak přijdete na vejšku. A tohle je důležitá věc. Pokud neumíte nic navíc, než jako jo, pokud cítíte, že ta státní maturita je jako řekněme na hranici vašich možností, nebo že to je tak jako jo, že možná ještě něco trošku, tak bacha na to, až půjdete na vejšku, bude to jako tvrdý náraz do reality, jo, ty znalosti, pro které jsou potřeba ke studiu matiky na vejšce, a teď nemyslím, že jako na matfizu, ale mluvím o jakýkoliv škole, kde máte v prváku matiku, tak ty požadavky jsou tam jako mnohem, mnohem, mnohem vyšší, než to, co po vás chtějí tady u té státní maturity. Jo? A je to tak třeba na úrovni třeba toho pluska, tý rozšiřující. Tak jenom bacha na to. No. Tak. Jdeme na úlohu číslo 16. Letadlem do Bruselu cestovali pouze dospělé osoby. Mezi cestujícími bylo o třetinu více žen než mužů. Takže žen... mužů, tak si hnedka budu psát, že mužů je M a žen je o třetinu víc, čili to je 4/3 M. Jo? O třetinu víc, ne? Každý měl pouze jedno zavazadlo. Zavazadla všech cestujících byla zvážená. Aritmetický průměr hmotnosti zavazadel žen byl 18,3 a zavazadel mužů 14,8. Takže hmotnost zavazadel, průměrná hmotnost zavazadel u chlapů 14,8 a u ženských 18,3. Jaký byl aritmetický průměr hmotnosti zavazadel všech cestujících v letadle? Dobře. Tak uděláme vážený průměr, ne? Čili bylo tam M mužů krát 14,8 plus 4/3 M byly ženy krát 18,3 lomeno M plus 4/3 M. Jo? Tak. Čili to je M-ko vytknu. Tady taky vytknu M a mám teda M krát závorka 14,8 plus 4/3 krát 18,3 lomeno M krát 1 plus 4/3. Krátím MK, že jo, protože to samozřejmě nezáleží na počtu, jo. Ten průměr se tady, nebo celý to kouzlo se tady odehrává v těch poměrech, že jo. Tak. Třetina z tohohle je 6,1 krát 4 je 24,4. 24,4 plus 14,8 je 34, 38, 35,2. Co, jo? Ještě jednou. 30, 4 a 4 je 8, 38, 39,2. 39,2 lomeno 1/4. 1/4 to je 7/3, že jo? Lomeno 7/3. Tak, takže to je 39,2 krát 3 sedminy. 39,2 děleno 7, to je 35. A 4,2. 4,2 děleno 7 je 0,6. 35 děleno 7 je 5. Takže to je 5,6 tohle. Krát 3.
5,6 krát 3 je 15, 16,8 kilogramů. Jo, máme to na výběr. Máme Cčko, aleluja, super. Tak, neudělal jsem nějakou výpočetní chybu? 17, jo. Tak. Ale musíte mě kontrolovat, já když počítám z hlavy, tak to většinou, tak nebo jak to občas dopadá blbě. Tak jo. Nic? Čete, jste vždycky jakový. Jo, 16,8. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak jo. Pro kterou z následujících nerovnic... Jdeme na 17. Úloha číslo 17. Pro kterou z následujících nerovnic je množinou všech řešení v oboru R prázdná množina? No, tak to se na to podíváme. Ty jo, to je konečně nějaká zajímavá otázka. Ty. Tak... Takže, co tady mám? 15 krát x lomeno 15 na druhou krát x na druhou je menší než 0. X minus 15, ne, sorry, x minus 15 na druhou lomeno 15 na druhou minus x je menší než 0. X plus 15 na druhou je menší nebo rovno 0. X na druhou plus minus 15 na druhou je menší nebo rovno 0. A x minus 15 na druhou je menší než x plus 15 na druhou. Pro kterou z následujících nerovnic je množinou řešení v oboru R prázdná množina? Jinými slovy, která z těch nerovnic nemá řešení? Tohle ne. Tohle je vždycky, tohle je 225. Když přičtu něco kladného k 225, tak to určitě nebude menší než rovno, menší nebo rovno 0, ne? Čili to je ona, Dčku. Tak, pojďme se podívat, proč ty zbylí jsou dobře, nebo proč mají nějaké řešení. Tadyhle dělím x lomeno x na druhou, že jo? Čili to je něco jako 1 lomeno x. Jo, konstanty mě zase tak nezajímají. No tak to může být menší než 0, ne? Stačí, aby x bylo záporný tady a bude to menší než 0, že jo? Jo, tady mám nějakou kvadratickou, která může být záporná, dole taky. Actually, tohle to je minus jednička, ne? Tohle je minus jednička. Tyhle ty dvě vršek a spodek se liší akorát o znamínko. Jo? Takže tohle je minus jednička, jenom v plus minus 15 to není definovaný. Jo? Čiže tohle bude neustále menší než 0. Tohle je zajímavý, že jo? X plus 15 na druhou je skoro vždycky kladný, kromě jednoho momentu, a to je, když x je minus 15, pak je to rovný 0. Jo? A takže to znamená, že řešením by byla právě minus 15 týhletí nerovnice. Takže to je v pohodě. Tohle už jsem okomentoval. A tohle je co? X minus 15 na druhou je menší než x plus 15 na druhou. No tak tohle má taky řešení. No tohle má jako řešení všechny reální čísla, ne? Jo, minus 15 x a odečtu, ne? A minus 15 na druhou je vždycky větší než 15 na druhou, teda menší. Jo, takže tak, takže Dčko. Dobře. Hele, zatím docela dobrý. Řekl bych, že tohleto je ta úloha, že jo, která je srovnatelná, nebo je to podobný typ jako v loni, nebo předchozí roky, kdy jsme měli přiřazovat k těm nerovnicím jejich řešení. Jo? Tak tohle mi teda přijde výrazně jednodušší, ne? Protože ty nerovnice vůbec nemusíme počítat. Stačí najít tu, která nemá to řešení. Tak, je. A jdeme na geometrii, přátelé. Jdeme na 18. Nepřeskočil jsem něco, tyjo. Nepřeskočil. Tak. Tyjo, takže dobře. Takže máme tady nějaký trojúhelník. C. A. Tadyhle je 45 stupňů. Tadyhle je Bčko. Tady jsou 4 odmocniny ze 6. Tak. A takhle... A tady je A1, jo, či tam nějaká souměrnost, jo, a tohle je 15. Obrazem trojúhelníku v osové souměrnosti je trojúhelník A1, B1, C. Platí
ty rozměry, které tam máme. Jaká je délka strany A1C? Dobře. Čili chtějí délku této strany, že jo? Tak to je stejný jako délka této strany, ne? Když je to osově souměrný. Tak ať nemusím přepisovat tolik věcí, tak si jenom řeknu, že tenhle ten úhel je teda 15 stupňů, ne? Když je to osově souměrný. A co znám? Co chtějí? A1C neboli AC, že jo? A já znám tuhle stranu a tenhle úhel protilehlej a pak znám ještě jeden úhel a chci tuhle tu stranu, jasně. Čili znám v trojúhelníku vlastně všechny tři úhly, hele, tohle to bude úhel 120 stupňů, ne, protože 45 a 15 je 60, do 180 mi chybí 120. A znám v tom trojúhelníku teda všechny úhly a jednu stranu, to znamená, že to je na sínovou větu. Ne? Když znám stranu a protilehlej úhel a ještě něco v tom trojúhelníku, tak můžu dopočítat všechno pomocí sínové věty. Jo? Takže označme to třeba x. Takže píšu sínovou větu. Strana kusínu protilehlého úhlu sinus 45 stupňů je strana x ku sinus 120 stupňů. Jo? Tak, no. Ať jenom vyřešíme, kolik tohle je, ne? Takže x-ko bude, vynásobím to tím sínem, takže to bude sinus 120 krát 4 odmocniny ze 6 lomeno sinus 45, jo? Což je kolik? Tak, kolik je sinus 120? Jednotková kružnice. 120 stupňů je 90 a 30, čili a sinus se odečítá na ose y, čili to je to samé, jako kdybych měl 30 tady, to znamená jako 60. Takže sinus 120 stupňů je to samé jako sinus 60 stupňů a to je odmocněna ze 3, takhle, tohle je 60 stupňů, že jo, tenhle úhel, a to znamená, že ten sinus je odmocněna ze 3 lomeno 2. Takže to bude odmocnina ze 3 lomeno 2 krát 4 krát odmocnina ze 6 lomeno. A sinus 45 je odmocnina ze 2 lomeno 2. Tak, dobře. Tak, dobře. Takže odmocnina, ježišmarja, tak já si to napíšu nějak. Já si napíšu takhle. No, to se teda rovná. Nebo to smáčknu sem. Smáčknu to sem. Tak, odmocnina ze 3 lomeno 2 krát 2 lomeno odmocnina ze 2 krát 4 krát a odmocnina ze 6 si napíšu jako odmocnina ze 3 krát 2. Jo? Mám to ještě v záběru. Dobře, mám. Tak. Odmocninu ze 2 a odmocninu ze 2 krátím. Pardon. Odmocnina, tak, dvojky krátím. Odmocnina ze 3 krát odmocnina ze 3 jsou 3. Krát 4 je 12. Takže x je 12. Čeho? Centimetrů, ne? Asi. Jasně. Centimetrů. Jo? Máme to na výběr. Máme zase C-čko. Výborně. Takže 18 C-čko. 12 cm. Tak jo. Jak vám vyšlo 21? No to se brzo dozvíme. Tak jo. Super. Přátelé, dejte mi vteřinku. Jak na pracáku, tyjo. Máš ještě září, ne? Hvězdy září v září přece, se říká, tyjo. Tak. Dobře. Tak jo. Jdeme na úlohy 19 až 20. Nestačí mi, tak, a nestačí mi
že sinus 45 je 4, odmocnina ze 6 lomeno x. Hele, info ratio, nevím úplně přesně, jak to myslíš, člověče. Tak jo. Tak. Dobře, ježišmarja, tady nákres budu hodinu překreslat. Takže jdeme na úlohu číslo 19 až 20. Jo. Takže tentýž obdélník je rozvinutým pláštěm prvního i druhého rotačního válce. Délky sousedních stran obdélníku jsou v poměru 5:4. Dobře, takže já si tady začnu překreslovat. Takže oni tady mají nějaký obdélník. Jo, tadyhle mají nějaký válec. A takhle mají ten válec. Jo. To znamená, že jednou je to ten obdélník smotaný na šířku a jednou na výšku. Tak, délky sousedních stran obdélníku jsou v poměru 5:4. Dobře, tak tadyhle vypadá, že ta vodorovná vypadá, že je. Delší, tak to napíšu takhle. Jo. Oni píšou, že to je 5:4, jo. Já nevím, kolik jsou, ale můžu si napsat, že když jsou 5:4, to znamená, že tato je 5x a tato je 4x, jo. Pak to je ten poměr 5:4. Tak, teď tam říkají něco o osových řezech. Tak to tady zase tak nakreslíme. Takže tadyhle takhle uděláme osový řez. To je vlastně jako, že ten válec přeříznete prostě v půlce. To samý tady. V jakém poměru je objem prvního válce ku objemu druhého válce? A druhá otázka. V jakém poměru je obsah osového řezu prvního válce ku obsahu osového řezu druhého válce? Dobře, takže jaký bude poměr objemu, jo? Mají stejný povrch, že jo? Nicméně dvě tělesa se stejným povrchem určitě klidně můžou mít jiný objem, jo? To úplně v pohodě. Dobře, no tak jak je objem válce? Objem válce je podstava, obsah podstavy krát výška, ne? Takže to je πr na druhou krát výška. Tak. No, takže tohle je R-ko. Tak, a teďkonc, co já vím. Takže první válec, jo, V1, a tohle bude V2. Jo, přátelé, já vím, že možná jako vidíte jako jasně hnedka, kolik to bude, ale já to teda nevidím, přestože spoustu z těch věcí jako si dokážu představit, jakože když třeba bych zvětšil tyjo, poloměr dvakrát, tak vím, že se mi čtyřikrát zvětší obsah, jo. To je objem toho válce, když bych neměnil vejšku a takovýhle věci. Ale tady si nejsem jako jistý, tak to radši chci spočítat jako pořádně nebo pomalu. Tak, takže válec 1 má objem πr1 krát v1. Jo. A teďko, kolik je? Výška 1 jsou 4x, že jo? Výška 1 jsou, takže to bude pi krát, tu R1 si tady nechám, krát 4x. A kolik je R1? No, my víme, že obvod té podstavy je 5x. Obvod 1 je 5x. A 5x je 2πr, že jo? 2πr. To znamená, z toho mi vychází, že to R1 je 5x lomeno 2π. Jo? Tak, takže to bude 5x lomeno 2π. 2π.
A to je R1 a má to být na druhou, že jo? Takže tady napíšu na druhou. A už to asi trošičku začínám vidět malinko, jo? Jak to bude vznikat, jo? Takže to je tohle. A tak. Tak snad jsem to nepodělal. A ten válec číslo 2 má obsah, objem, zase obsah podstavy krát výška, což je pi R2 na druhou krát V2. Jaké je poloměr toho druhého válce? No, zase obvod je 4x, že jo? Takže 4x jsou 2 pi R2. Takže R2 je 4x lomeno 2 pi. Čili to je, ne, nechám to, no, možná bych to mohl zkrátit, jakože to je 2x lomeno pi. Takže to bude, pardon, 2x, ne, sorry, pi r na druhou, že jo, pi krát r2 na druhou, tohle je r2, že jo, 2x lomeno pi, to celé na druhou, pi r na druhou krát výška, a ta výška je tentokrát 5x, jo. Tak, a teď chceme, co chceme? Poměr, že jo? Poměr objemu prvního ku druhému. Takže první ku druhému. Takže tyhle dvě věci mezi sebou musím vydělit. Jo? Jsem zvědavý teda, jestli to vyjde jedna nebo ne, ale myslím si, že... Nebo určitě... Ne, myslím si, že to nevyjde jedna. Tak, takže dělím tohleto tímhle, jo? Takže píčka se nám zkrátějí, že jo? Já to tady... No, nebudu to psát. Tak, napíšu to pořádně. V1... QV2 je zlomek a tady bude teda pi krát 5x na druhou, já to napíšu jako 5 na druhou x na druhou, jo, lomeno 4 pi na druhou, omlouvám se za blechy, krát 4x, lomeno pi krát 2 na druhou jsou 4, x na druhou lomeno pi na druhou krát 5x, jo. Omlouvám se všem, kteří si myslí, že to dělám jak dement, jo. Protože já to prostě v tom teďko v tenhle okamžik nevidím. Jo, může to být daný tím, že jsem už trošku jako unavenější a prostě nevidím to. Takže si to chci radši v klidu spočítat. Takže xka na druhou krátím, píčka krátím, píčka na druhou krátím. A co mi tam vychází? Čtyřku krátím a vychází mi tady 5 na druhou lomeno 4x5. 5 na druhou lomeno 4x5. Tudle krátím, takže to vychází 5x4. Zajímavý. Tak jo, super. Takže Bčko, jo? Takže 19 dávám B. Jo. Super. Tak. V jakém poměru je obsah osového řezu prvního válce ku obsahu druhého válce? Jo. Čili teď chceme tadyhle tyhle ty řezy. Jo. Tak. Já jsem to neměl smazat, že jo. Tak, schválně to smažu až odsaď, protože tuším, že se mi budou hodit ty poloměry. R1 bylo 5x lomeno 2pi. R2 bylo 2x lomeno pi. Jo? Tak, takže jaký je... Jaký je ten osový řez? Takže 5x, tohle je 4x, že jo? Čili obsah, jo? Chceme porovnávat obsah osového řezu prvního válce. Čili to je 5x krát dva poloměry toho druhého. Takže obsah, tak počkat, pojďme nejdřív na první. Obsah prvního. Takže to je dva poloměry, to znamená dva poloměry krát výška, že jo? To znamená dva poloměry, to je 5x lomeno pi krát výška jsou 4x. S2, obsah toho druhého řezu, je dva poloměry, to znamená 4x lomeno pi krát výška
A to je tohle, že jo, to je to 5x. Tak. To je to samý. Takže to je 1:1. Takže 20. Ačko. Haleluja. Tak jo. Super. Dobře, konečně jsem si musel to přemýšlet. Dobré to bylo, dobré to bylo. Ježišmarja. Tak, jdeme na 21, přátelé. Jdeme na 21. Kolik na to bylo času? 135 minut? Mně to vyšlo obráceně. No jo, člověče. To se stane občas. 135, jo. Dobře. A já už to dělám jak dlouho? Já už to vím hodinu a půl, co? Tak, to ještě mám chvilku času. No ale to vychází, kdybych kolem toho tak nekecal. Tak, úhlopříčné... Jdeme na, přátelé, jdeme na úlohu číslo 21. Úhlopříčnému řezu BDBFH pravidelného čtyřbokého hranolu je vepsán kruh o průměru 8 cm. Dobře, takže máme tady nějaký hranol, pravidelný čtyřboký hranol. Co to znamená? To znamená, že podstava je čtverec. Jo? Tak. A je tomu tadyhle vepsaný takhle kruh o průměru 8 cm. Takže průměr je 8 cm. To mi říká, že vejška toho hranolu je 8 cm. Jo? A zároveň mi to říká, že délka úhlu příčky je 8 cm. Že jo? Tak, jaký je objem hranolu? Aha, dobře. Takže když tohle je 8, tak já potřebuji tohle a tohle, že jo, tyhle dvě strany, řekněme Ačko, Ačko, výška je 8, když je průměr. Tadle je pravouhlej trojúhelník, to znamená, že Pythagorova věta, ne? A na druhou plus A na druhou, neboli 2A na druhou je 8 na druhou, neboli A na druhou je 64 lomeno 2, neboli 32. Jo? A já chci objem, že jo? A to je A na druhou krát výška. A výška je 8, takže objem bude A na druhou krát výška, která je 8, takže je to 32 krát 8. A to je 256. 256 čeho? Centimetrů krychlových. Tak, Bčko, 21B. No tak. To je hezký, tak nejdřív nás mordujou s nějakýma tadyhle poměrama brutálníma, že jo, a pak nám tam dají takovouhle oddychovku, tak to se mi líbí. Tak, jdeme na 22, přátelé. Pro x je z intervalu pi až 2pi, aha, dobře, takže budeme dělat nějaký goniometrický funkce. Takže na intervalu pi až 2pi, pi až 2pi, víme, ježišmarja, oni sem dávají tuhle tu věc. Víme, že jsme na intervalu pi až 2pi a kosinus je minus 1 polovina. Kolik je tangens? Já mám poměrně silný názor na tyhle ty úlohy, jo, prostě. To je hezký, je to taková hezká jako gymnastika. Jo, tohle to je, já tomu říkám goniometrická gymnastika prostě. Jo. No, tak, jestli umíme s goniometrickýma vzorečkama. No, tak co to je tangens? Tangens je sinus x lomeno cosinus x, že jo. Jinými slovy, potřebuji zjistit, kolik je sinus x. Jo. Když vím, že cosinus je minus 1 polovina. Jo. Tak, hele, když kosínus je minus 1 polovina, tak to znamená, že a kosínus se hledá na ose x, že jo. A kosínus se hledá na ose x a když to má být minus 1 polovina, tak to znamená, že ten úhel je buď tehle, anebo tehle. Kosínus je minus 1 polovina,
co to je teda za úhel? To znamená, že tohle je 60 stupňů. Kdyby to bylo jedna polovina, ne? Jo? A neměl jsem to tak křivý, že jo? Tak by tohle bylo 30 stupňů. To znamená, že tohle je taky 30. To znamená, že tehle ten úhel je 150. A tehle je 210. Jo? To znamená, že ten kosinus... A protože kosinus je od pí do 2pí, tak to znamená, že to může být kterýkoliv z nich. Ne, sorry, od pí do 2pí. Aha, tadyhle je pí. Jo, tadyhle je pí, tady jsou 2pí, že jo, 180. Aha, takže to je tenhlec ten. Takže to je tenhlec ten úhel, jo. Je to úhel 210 stupňů. No kolik je sinus 210 stupňů? Sinus 210 stupňů je to samý jako sinus 30 stupňů. Já jsem něco podělal, že jo? Jasně. Protože to není... Já si říkám, že to vychází divně. Že toto... On je to 60. Tak znova, přátelé. Stop. Takže ještě jednou. Takže kosínus má hodnotu 1 polovina pro úhel 60 stupňů. Jo? Pro 60 stupňů. To znamená, když to má být minus 1 polovina... Tak když tohle je 60, tak tohle je 60. 180 minus 60 je 120. Teď nevím, co jsem tam napsal předtím. 150. Takže když je to, anebo to bude tadyhle a tohle bude 60 a 180 a 60 je 240. Tak. A kolik je sinus 240 stupňů? Protože je to ten od těch 180 do 360, že jo? Je to tenhle ten úhel. Kolik je sinus 240? Tohle to čísílko. Je to to samý jako sinus 60, akorát s opačným znamínkem, ne? Sinus 60 je odmocněna ze 3 lomeno 2, čili tohle je minus odmocněna ze 3 lomeno 2, jo? No. Jo, vidíte, anebo jsme taky mohli jenom určit ten úhel a spočítat, kolik je tangens 240 stupňů, jo? Ale dobře, tak to je jedno celkem. Tak, takže tangens x bude sinus... Těch 240 stupňů je mínus odmocněna ze 3 lomeno 2, lomeno kosínus jsme řekli, že je mínus 1 polovina, jo? Takže to je, mínus mínus je plus, dvojky se mi zkrátěj, takže je to odmocněna ze 3. Tak, jenom double check, že tangens 240 stupňů je skutečně odmocněna ze 3, jo? Možná jsem to dělal zbytečně složitě, protože jsem měl pocit, že tam budeme muset používat nějaký goniometrický vzorce. On se to dalo udělat vlastně jenom z jednotkový kružnice. Jo, mohl jsem to udělat jednodušejc. Tak, odmocnina ze 3 tangens ve 240 stupních. Tak, tadyhle máme 0, minus 90, 90, že jo. A... 180, 270. Tak, 240 je tady a je to 60 od 180, že jo? Čili je to to samé jako tangens 60 stupňů, což je odmocněna ze 3, takže to máme dobře. Jo, super. Takže Ečko, 22E. 22Ečko. Tak. Je to E, máš pravdu, Adame. Tak. 23, přátelé, blížíme k kolik tam je, 26, 25 jich je, 25. Poslední tři úlohy. Tak, jdeme na to. Úloha číslo 23. V balíčku je 10 karet, z nichž právě 4 karty jsou ESA. Tyjo, to bych chtěl hrát. Balíčkem, kde 4 z 10 budou ESA. Náhodně vybereme 5 karet. Takže 10 karet. 4 jsou ESA. 6 jsou ne-ESA. Vybereme 5. Vybereme 5. Jaká je pravděpodobnost, že mezi vybranými 5 kartami budou právě 3 ESA? Dobře. Právě 3 ESA, jo? Pravděpodobnost...
že máme 3 S-a. Jo? Dobře. Takže, tohle je velmi podobný příklad, jako jsem dělal v těch svých předmaturitních videích o kombinatorice. To je vlastně úplně přesně stejný příklad. Jo? Takže dobře, takže jak se počítá pravděpodobnost? No počet příznivých realizací lomeno počet všech možných realizací, že jo? Toho daného jevu. Jo? Nebo náhodného pokusu, spíš bych řekl. Takže vybírám 5 karet z 10, čili celkově ten výběr se dá uskutečnit tímto počtem způsobů, 10 na 5, protože vybírám 5 karet z 10, že jo? Takže kombinace 5. třídy z 10. A teďko, jak se realizuje to, že tam budou 3 S-a? No musím ty 3 S-a vybrat z těchto 4. Kolika to lze udělat způsoby? No vybírám 3 ze 4, že jo? Takže kombinace 3. třídy ze 4. Krát 2 musí být ne S-a, to znamená 2 ze 6. Jo? A jsme hotoví. Násobím to, že jo? Protože ke každému z těch několika způsobů, jak vybrat ty 3 S-a z těch 4, existuje takovýto počet způsobů, jak vybrat 2 ne-S-a z těch 6 ne-S. Jo? No, a tohle je nějaký číslo, který budeme muset spočítat. Tak 4 nad 3 je to samé, co 4 nad 1, to je 4. Krát 6 nad 2 je, nevím, to je 6 faktoriál lomeno 4 faktoriál 2 faktoriál lomeno 10 nad 5 je 10 faktoriál lomeno 5 faktoriál 5 faktoriál. Tak, takže to je 6 faktoriál je 6 krát 5 krát 4 faktoriál, který pokrátíme s tímhle 4 faktoriálem. Zbývá mi tady 6 krát 5 je 30, děleno 2 je 15 krát 4 je 60. Takže nahoře mám 60. Lomeno. Dole máme 10 faktoriál lomeno 5 faktoriál. Tak 10 faktoriál rozvinu jako 10, 9, 8, 7, 6 krát 5 faktoriál, lomeno 5 faktoriál si tady nechám a druhý 5 faktoriál si rozvinu a krátíme 5 faktoriály, 3 krát 2 je 6, 5 s desítkou, 2 se 4, 2 s 8 a zbyde mi tady 4, která není vidět. Tak, výsledek. A ne, tady je hlavní zlomková čára, bude 60 lomeno 9 krát 4 krát 7. To je všechno. Tady jsem všechno pokrátil. Jednička se psát nemusí, to jsem tam ani neměl psát. Tak, dobře. Krátíme 3 na 20, 4 na 5, takže to bude 5 lomeno 3 krát 7, 21. Máme něco takového na výběr? 5, 21, Dčko, 23, D. Čete souhlas? Tak jo, super, super, super. Nenávidím kombinatoriku. Hele, já jsem ji dřív taky jako hrozně neměl rád, jo. Protože mi přišla taková zmatená, složitá a tak. Ale ona je hrozně pěkná. Ta kombinatorika jako doporučuji. Já vím, že je taková... lidi nemají rádi. Ale přitom kombinatorika je úplně nádherná. Hrozně moc jako se mi líbí. Začala se mi líbit až v posledních, já nevím, 2 letech, řekl bych, nebo 3 letech, nebo tak nějak. Jako. Taky jsem jí dřív nemusel. Ale vlastně mě začala docela bavit. Tak, no to jsem si říkal, aby tady byla geometrická posloupnost. Tak, 24. V geometrické posloupnosti je třetí člen A2. Teda A3, že máme geometrickou posloupnost, třetí člen je 2. Jo, a víte co, já si ještě než to začnu dělat, tak si doplním náboj do fixy, protože vidím, že už to stojí za prd. Tak dejte vteřinku. Tak. Takže A3 je 2.
A čtvrtý člen je o 3 menší než třetí člen. Cože? Čtvrtý člen je o 3 menší než třetí člen, který je 2. Čili A4 je minus 1. Čili kvocient je minus 1 polovina, protože když dvojku vynásobím minus 1 polovinou, tak dostanu minus 1, ne? Tak. Jaký je součet prvních tří členů uvedené geometrické posloupnosti? Takže chci A1 plus A2 plus A3. Jo? Tak. Takže, když chci následující člen, tak násobím kvocientem, když chci předchozí člen, tak dělím tím kvocientem, ne? To znamená, že A2 bude A3 děleno kvocientem. Děleno minus 1 polovinou znamená násobit minus 2. Čili to bude minus 4 a A1 bude minus 4 krát minus 2 je 8. Takže to je 8 plus minus 4 plus 2. A to je 6. Takže Bčko. 24B. jsem trošku rozvrkočen z obtížnosti úloh. Tak, maturitních. No, děcka, tohle je jako, musím říct, že jako, já jako nevolám po tom, aby státní maturita, která je stejná pro všechny, byla jako nějaká těžká, jo? Ale prosím vás, jako tohle už je teda jako hodně jednoduchý, jo? Tohle jako když srovnáte s nějakýma přijímačkama na výšky nebo tak, jako, tak mi to přijde, jako, že to je až... Tyjo. Hele, já vím, že byl covid a tak dál, jo. A oni to asi tady dost, jako řekl bych, že to teda letos jako dost zohlednili. Oproti loňskému roku, kde to přepálili, trošku jsem měl naopak pocit, nebo a pak ještě museli snižovat to kritéria pro to, kdo to udělal, jo. Že jako to změkčovali, že nebylo potřeba 33%, ale asi jenom nevím kolik, 27% nebo nevím přesně, jo. Tak jako teda musím říct, že obtížnost do těch příkladů je teda... Bacha na to, až půjdete k těm zkouškám na ty vejšky, nebo tak, prostě musíte umět mnohem víc. Fakt o hodně víc. Jo. Komplexnější úlohy, mnohem komplexnější úlohy řešit. Tohle je jako opravdu. Tohle jsou příklady na úrovni jako základní školy, pokud by ty děcka znali pojem aritmetická nebo geometrická posloupnost, některý z nich, jako opravdu. To si myslím, že teda některé ty úlohy v těch přijímačkách jsou jako výrazně těžší na počítání, na přemýšlení, než to, co chtějí tady teda po nás dneska. Každému bodu A přidejte interval A až F, v němž leží hodnota jeho chybějící souřadnice. Čeká, takže mám. Ke každému bodu A jsem se trošku rozhodil tady tím svým povídáním, tyjo. Tak, ke každému bodu A přiřaďte interval A až F, v němž leží hodnota jeho chybějící souřadnice A1. Dobře. Jo, takže máme... Aha, jasně, už tomu rozumím. Takže máme nějaký body a máme říct, kde, jaká je ta souřadnice. Takže jsou dány body A1. Takže A má souřadnice. Takže 25 jednička, jo. Bod, tak A1, 4. A Bčko je... 7 minus 2. Střed S má obě souřadnice stejné. S a B. Střed A, B má obě souřadnice stejné. Dobře, já si to nakreslím, ne? To bude nejjednodušší. Takže, když si to nakreslím, tak jeden bod je 7 minus 2. 7
Jo, nechci to počítat. Hele, jsem línej to počítat, jo. A druhý bod má Y-novou souřadnici 4. A teď nevím, jaká je ta X-ová. A střed má obě souřadnice stejné. No, to znamená, že Y-ová souřadnice toho středu bude 1, ne? 1. 1. Jo, že to střed, ne, tak je to v půlce na Y a v půlce mezi X. Takže takhle. Takže Y. A to znamená, že i Xová souřadnice středu je 1. Že tady je střed. To znamená, ten bod leží 6. Koukej, ale tohle je 6 takhle doprava, tak to musí být 6 doleva, tak to musí být v minus 5. Minus 5, takže A1 je minus 5, minus 5. Minus 5 plus 7 je 2 děleno 2 je 1, 4 plus minus 2 je 2 děleno 2 je 1, má střed má stejný souřadnice. Super. Tak, takže 25 jednička, jo, minus 5, aha, my to máme přeřadit do intervalu. Takže to bude Ačko, jo, prosím nás. 25 jednička bude Ačko, protože je to od minus 7 do minus 5 včetně a my to máme minus 5, jo. Tak, dobře, jdu dál. A tak, takže jsou dány body A, Ačko má A1, 0, Bčko má souřadnice 3 a minus 2 a Cčko má souřadnice 1 a minus 1. Tak, přímky B, AB a BC jsou na sebe kolmé. Uhum. Dobře. Takže AB a BC jsou na sebe kolmé. Přímka AB je kolmá na BC. Jasně. Neboli směrové vektory těchto přímek jsou na sebe kolmé, neboli skalární součin těch směrových vektorů je nula. Jo? Takže jak vypadá směrový vektor přímky AB? No to může být vektor AB, ne? Jak se udělá vektor AB? Vektor AB bude mít složky 3 minus A1 a minus 2 minus 0 je minus 2. Vektor to chtějí BC, že jo? Vektor BC bude směrový vektor přímky BC a to je C minus B si dáme, jo? Takže to je 1 minus 3 je minus 2, minus 1 minus minus 2 je plus 1, jo? A teďko skalární součin, aby byly na sebe kolmý, že jo? Ty přímky, tak musí být na sebe kolmý směrový vektory těch přímek. A tudíž musí jejich skalární součin být 0, jo? Takže si napíšu si jejich skalární součin a to bude 3 minus A1 krát minus 2 plus minus 2 krát 1. Jo, jak se dělá skalární součin, že jo? Vynásobím mezi sebou xový složky plus vynásobím se mezi sebou yový složky. No. Takže máme co? Minus 6 plus 2A, 1 minus 2 se má rovnat 0. Jo, tohle to byl ten skalární součin těch dvou vektorů. Jo, skalární součin. Jestli tam nechce vypisovat to AB krát BC. A to chceme, aby bylo 0. To znamená, že co to tady je? 2A1 minus 8, čili 2A1 se rovná 8, čili A1 je 4. Čili to je Ečko. Jo, 25 dvojka, 25 dvojka bude Ečko a je to. Tak, souhlas? Tak. Nevíte, dokdy to má být opravený? Hele, většinou to trvá jak 14 dní. Jo. Dominiku. Jestli jsi připravoval 14 dní z celých 4 let, tak buď rád, že to vůbec uděláš. Jo. Hele, to je... Já vím, že to zní jako drsně hrozně, jo. Ale... Prostě, děcka, ta maturita, tyjo, to má být...
Tyjo, já když se připravoval na svoji maturitu z matiky, co jsem dělal v roce 2000, tyjo, 14 dní, jako, tak bych si ani neškrt. Ani bych si neškrt. To by mě, vykopli takovým fofrem, že... Buďte rádi, že to máte takhle jednoduchý. Tak, a vím, že se vám to nezdá jednoduchý, ale věřte mi, že to, že to jako máte poměrně... poměrně dobrý. Tak. Tak jo, děcka, takže prosím vás, tím jsme hotoví s řešením. Děkuju vám za pozornost, to je fantastický, to bylo vás tady přes 1000 celou dobu, to teda musím říct, že jako čumím jak půk. Takže teď se mrkneme, jestli jsou nějaký dotazy. Dotazy můžete psát ve formě zavináč, otázka. Ty jo, nejsou. Myslíte, že to bylo těžké? Tak. Už to tady je. Tak. Jo, sakra, padá mi to. Moment. Tak, jo, mimochodem, přátelé moji milí, pokud se nic nepokazí, jo, pokud se nic nepokazí, tak zítra budeme dělat s Tomášem Ficou od 6 hodin češtinu, jo, Tomáš by mi to měl potvrzovat ještě dneska, takže tímto mírné jako promo na zítra, jo, že by to mělo být, jo, tak a ve středu jsem se nechal ukecat a budu dělat ten, jo, budu dělat plusko rozšiřující. Takže pokud chcete vidět, jak se Valášek strapní při počítání maturity plus, rozšířující matiky, tak přijďte ve středu, budu to dělat někdy zase kolem druhý, třetí, tak nějak, jo? Tak. Tak jo. Jdu odpovídat na otázky. 24 otázek. Ježišmarja. Tak. Dobře. Budeš řešit i matiku plus. Tak. Jo. Budu. U pětky mi vyšlo něco, nevím co. Je možný, ptají se na ten obdélník. Hele, nevím, to už si nepamatuju, Gandalfe. Tak. Můžu se zeptat, jak funguje Cermat z hlediska, pokud mám jenom půl příkladu správně a je to za 4 body, řeknu, dostanu 2 body a nebo nic. Když je to příklad typu, že tam jsou nějaký jakoby podúlohy, tak vždycky to, co máš správně, to máš, za to dostaneš body. Když máš třeba, nevím, řešení nějaký úlohy, která je celá, já nevím, řekněme ta slovní úloha, je to za 4 body a máš tam nějaký podbody, třeba sestavil si dobře ty rovnice, nebo určil si podmínky u řešení rovnice, nebo a tak dále. Tam, kde jsou postupy, tak tam se kouká i na postup. Jo? Takže tam za to nějaký bodíky snad dostaneš. Tak. Může být 12 výsledek 12 dvojky 38 a nebo k rovná se 38. A myslím, že jo. Jo, to není nic jako to je to. To není jako že si zapomněl jednotky, jo, takže myslím, že v pohodě. Tak, takže tohle už jsem řešil, budeš rozšiřující jsem řešil. Tak, moment, já se tady musím posunout. Učí se na střední i teorie čísel, modulární aritmetika a podobně? Ne, neučí. Tak. Vtip na závěr. Vtip na závěr, jo? Mě napadá něco strašně drsného, takže to radši říkat nebudu, protože byste mě všichni nenáviděli. Asi si dokážete domyslet, co to bude. Tak, jak se má? Mám se skvěle. A děkuju. Uznají mi nějaký body, pokud mám všechno správně, ale špatně podmínku. Pokud je ten příklad za víc bodů, třeba u té rovnice nějaký nebo tak, tak si myslím, že jo. Problém je v tom, jestli se bavíme o té rovnici, která vyšla kvadratická rovnice a pak se tam jeden ten výsledek kvůli té podmínce neuznával,
tak to už si myslím, že bude problém trošku. Jo? Protože nejenom, že si neurčila podmínku, ale ještě navíc vlastně si kvůli tomu, že si neurčila podmínku, určila blbě řešení. Jo? Takže tam nedoufal bych. Tak, ale jak říkám, nejsem certifikovaný hodnotitel Cermatu, takže nevím. Tak, dobře. Matyáš, můžu se zeptat, kdy dají na stránky správné řešení, tak děkuji za stream. Matyáši, nemáš zač? Rádo se stalo. Většinou to bývá tak asi za 14 dní. Jo. Ptáš se úplně toho nejlepšího člověka, kterýho se můžeš zeptat, jo? Přesně Valášek úplně ví, jaký je harmonogram časovej Cermatu. Tak, no, ne, nevím, netuším, ale myslím si, že to bude tak za 14 dní, jo? Moje taková soukromá domněnka, jo, je, že tam nechtějí dávat ty výsledky a postupy a ty způsoby hodnocení, než to budou mít všechno ohodnocený, jo, ty jak to říct, než budou mít prostě lidi svoje výsledky, jo, a protože by to mohlo zavdávat k nějakým prostě jako spekulacím a takovýmhle věcem prostě, jo, a že radši to tam dávají, ale nejsem si tím jistý, jo, je to možná nějaká jako taková spekulace. Můj osobní názor na obtížnost toho testu. Myslím si, že to bylo nejlehčí za posledních x let. Myslím si, že to bylo jako hodně lehký. Mám pocit, že tam nebyl žádný vyloženě jako fuck-upovej prostě příklad, kdyby se člověk jako měl úplně brutálně zaseknout. Co tam bylo těžšího? Byly tam nějaký ty parcely, že jo, to bylo trošku těžší, a ty válce, ty byly takový, jo. Ale některý ty příklady mi přišly, že byly jako vyloženě až jako děsivě jednoduchý na to, že vlastně se bavíme o tom, že vlastně je to maturita. Jo, no. Já jsem rád za to za vás, jo, protože vím, že jste to měli strašně těžký v té distančce a vlastně 2 roky jste tím byli zasažený. Jo. Takže jako chápu, že to udělali lehčí. No. Jenom A jako je to dobře, že to udělali, jo. Jenom vy si musíte dát bacha na to, že prostě to není tak, že pokud jste tohleto dali na 20 bodů nebo na 30 bodů prostě, takže teda je to jako v pohodě, jo. To není v pohodě. To není v pohodě. Jako kdo tuhle tu maturitu, já bych řekl, jak jako napsal, tak na půl, jo, třeba na trojku, nebo tak, nemáte z toho 50, nebo 40, řekněme, nebo něco takového, že byste to vyloženě jako zmákli úplně perfektně a uměli ještě spoustu věcí navíc. Bacha, připravte se na to, že na té vejšce to jako bude nářez, jo, a doporučuji dostudovat si nějaký věci víc jako do hloubky, jo. Vidíte, to je i dobrý moment pro to, abych si udělal trošičku reklamu, když už tady 2 hodiny streamuju. Mám i udělaný kurz, který se jmenuje Jak nevyletět v prváku z matiky, jo, který jsem natočil před asi 6 lety, protože před 6 lety byly možná 4 roky zpátky, 5 let, byly ty maturity jako hrozně jednoduchý, jo, nebo poměrně dost jednoduchý, přesně jako dneska. A byl velký rozdíl mezi tou středoškolou, tou maturitou státní a tím, co po vás pak chtěli na té vejšce. Jo? Tak se na to když tak můžete mrknout. Dám vám to do popisku, když tak potom. Nebo přijďte na moje stránky a Matematikátor nebo na LearnTube, to máme taky. Jak nevletět v prváku z matiky se to jmenuje. Doporučil bys Matfis? Jo, Matfis bych doporučil, jasně. To je nejlepší škola. Ale je to docela drsný. Tak. Záleží na tom, jestli tě baví matika nebo fyzika, no. Tak. Bude řešení maturita angličtiny? Nebude, protože ta se psala dneska a stihneme s Tomášem udělat jenom zítra češtinu. Takže angličtinu se omlouvám, neumíme. Mám tu podmínku určenou, jasně, 2, no tak. No, jenomže tam bylo -2, že jo, myslím. Jo, Eliško, nejsem si úplně jistý. Tak.
Adame, není. Adame, je možné řešení u příkladu 1 vypsat tam ty čísla? Není, protože tím průnikem těch intervalů je interval. A když to vypíšeš takhle, jak jsi to napsal, minus 5, minus 4, minus 3, tak si zapomněl na nekonečně mnoho dalších čísel, které jsou mezi nima. Jo? Čili určitě tohle není. Pokud by to bylo zadané tak, že to je, že to jsou celý čísla, tak pak ano. Jo? Ale obě dvě ty množiny byly vlastně intervaly. Jo? Takže takhle to napsat nejde. Jsou lehčí první maturitní testy nebo ten dnešní? Radku, ptáš, jestli se ptáš na to, jako jestli jsou to ty co tam mají ty ukázkový z roku, nebo řekněme ty starý, z roku 2014-15. Já bych řekl, že to bude tak na stejno. Možná tam ty byly o něco malinko lehčí ještě. Já už jsem je dlouho neviděl, ale to... Tak... Kam poslat donate? Hele, tyjo, děkuju. Score Ice, to je dobrá otázka. Kam poslat donate? Tyjo, já už jsem neměl donate button zapnutý asi 100 let. Počkejte, tyjo, mám tady někde donate? Hele, mám. A proč se to neukazuje? Jo, protože už vím. No vidíte. Tyjo, měl jsem... Hele, tadyhle, QR platba. Je tam sice napsaný v tom, že to je za češtinu, ale klidně mi můžete donatenout, vidíte. Děkuju. Sice tam bude napsaný, že to je za češtinu, tak to změňte, že to je za matiku. Uznámí mi, pokud jsem do prvních úloh i postup, nejen výsledky. Ty kráso. Hele, to teda nevím, kam jsi to tam narval, ten postup. Ale tam se mají psát jenom výsledky. No tak snad ti za to ty body nestrhnou. Já nevím, ale... To fakt nevím teda. Obsahuje ten kompletní balíček vysokoškolských kurzů všechny tvé kurzy pro vysoké školy nebo nějaký není součástí? Honzo, všechny jsou součástí. Všechno, vlastně já tam mám dvě sekce, nebo tři sekce, mám tam střední škola, teda základní škola, střední škola, vysoká škola. Balíček vysokoškolských kurzů obsahuje všechny vysokoškolské kurzy, včetně toho kurzu, o kterém jsem mluvil, o tom, jak nevyletět v prváku z matiky. Jo? Je to tam úplně všechno. Tak... Tak, tohle už jsme odpovídali. Tak, Adam se ptá, musí se průčíčík v 8.1 zapsat 0 minus 3, nebo můžeme jako P1 rovná se 0 a P2 rovná se minus 3? Hele, myslím si, že to je obojí jako uznatelný. Jo. Myslím si, že to bude v klidu. Tak. Jak moc budu na výšce zápasit, pokud jsem měl z této matiky 40 bodů? Hele, hrozně moc záleží. Jestli jsi měl 4, to takhle já nedokážu říct, jo. Musíš ty jako vědět, hele, vím ještě 5800 dalších věcí a uměl bych řešit ještě mnohem složitější příklady, nebo ne, jo. Já si myslím, že docela dobrý měřítko toho, jak ti to jako, jak moc nebo málo budeš v pytli, jako na výšce s matikou, jo, pokud tam máš nějakou rozumnou matiku, tak je to plusko, jo, ta matika rozšiřující. Jo, pokud dáš na 30-40 prostě řekněme to plusko, tak si myslím, že to je celkem dobrý. Jo. Na té vejšce je třeba to, co tady jako absolutně prostě jako nebylo dneska. Jo. Malinko, ale jako vlastně v úplně primitivním
podání, jo, určete základ logaritmu, když prochází bodem 4,1, prostě, jako, a to what the fuck, jako, tak jsou vlastnosti funkcí, jo, to znamená, jaký mají ty funkce průběhy, jaký mají hodnoty, jaký mají vlastnosti a tak dále, modifikovaný funkce, hodně, vysoká škola je o vlastnosti funkcí a prostě obecně o funkcích, celá vlastně, jakoby, velká pasáž matematiky, která se jmenuje, v angličtině je to kalkulus, v češtině tomu říkáme matematická analýza, je o funkcích. Jo. Takže tam pak lidi narážejí na to, že prostě jim chybějí věci. A potom, řekněme, analytická geometrie, protože skoro každá škola, co dělá matiku, tak má v prváku něco, čemu se říká lineární algebra, a to jsou jako soustavy, rovnic, matice a takovýhle věci. A to hodně navazuje na analytickou geometrii, jo? Takže to se tam pak jako hodí. Tak. Myslíte, že by to mělo být složitější? Nemyslím, vzhledem k okolnostem, jo? Nebo respektive takhle, jo? Jak bych to řekl? Nemyslím si, že by to mělo být složitější, protože jako nechci házet lidem klacky pod nohy. Jo. Jenom mě vlastně, a já to říkám vlastně dlouhodobě, jo, že mě ta maturita z té matiky v tenhle moment malinko jako postrádá smysl. Jo. Protože když to Možná, že jsem jakoby poznamenaný trošku jako vnímáním toho, co si myslím, že to znamená, co to znamená umět matiku, jo? Nebo jaká by měla být ta úroveň. Ale prostě, jako abyste udělali maturitní test z matematiky, tenhle ten, tak jako nemusíte umět skoro vůbec nic. Jo? A mám takovej pocit. Jo, mít z tohohle testu 33%. Nebo řeknu, a nechci tím být neúctivý k nikomu z těch, kdo to neudělá. Jo. Vím, že třeba jste si vybrali tu matiku, protože s angličtinou jste na tom ještě hůř a hrozně s tím jako jste zápasili. Jo. Takže jakoby chápu, že s tím lidi zápasí. A to je právě ten problém toho, že je to plošný. Jo. Je to vlastně strašně složitá otázka. Jo. Můj dojem je takovej, že když někdo řekne, že má maturitu z matiky, takže by teda vlastně jako by to mělo znamenat, že z té matiky jako fakt něco umí. Jo. A to za mě tato maturita nesplňuje. Jo. To za mě tato úroveň té maturity prostě absolutně nesplňuje. Já bych to řekl, ale možná, že jenom špatně vnímám, co to znamená mít maturitu z matematiky, nebo co by měla ta maturita jako z matiky splňovat. Jo? Za mě takhle, jak je to udělaný, ten test je dobrý. Jo? Ten test je dobrý, je, řekněme, jako je tam od každého něco, prostě, jo? Má to nějakou šíři a tak dál. Ale spíš bych ho vnímal jako, hele, já mám maturitu z matematiky, takže umím nějaký jako absolutní minimum toho, abych mohl říct, že umím něco z matiky, jo? Jo, že to kam by se jako dalo jít, jo? Tak je vlastně jako mnohem víc by se to hralo. A já tím neříkám, prosím vás, hlavně, jo. Hlavně si neznamená to, že chci, aby ta maturita z matiky byla o hodně těžší. Nechci, protože ten problém je v tom, že je stejná pro všechny. A v okamžiku, kdyby byla stejná pro všechny a mnohem těžší, tak by z ní ještě větší množství lidí mělo problém. Jo? Jenom jako říkám, že v téhle podobě mi to trošičku postrádá smysl. Ježišmarja, tady je otázek.
Tak, teď jsem tady zahlídl zajímavý dotaz. A nestihl jsem na něj kliknout. Proč se mi to autoscrolluje? Nechci autoscroll. Měl jsem tady, byla tady bezvadná otázka. Tady. Maximilián se ptá. Marku, prosím, jak je možné, že tělesa stejného povrchu nemají stejný objem? V tomto případě skládal jsem si ty válce z papíru a nedokážu to pochopit. Hele, to je hrozně jednoduchý. Protože, a je to vlastně jako fascinující, jo? Je to zajímavá otázka. Proč dvě tělesa, které mají stejný povrch, můžou mít jiný objem, jo? Já to ukážu na jednoduchém příkladu. Dáme si těleso, který bude, dáme si třeba jenom obyčejnský ten kvádr, jo, který bude 100 metrů na šířku, 100 metrů na dílku, jakoby na hloubku, jo, a 1 metr na výšku, jo. Takhle, takový jako takový 100 metrový cachtací bazének, takový brouzdaliště. No, metr vlastně na ně asi není brouzdaliště, jo. Jo. Tak jaký to má objem? 100 krát 100 krát 1, že jo? Čili objem prvního je 10 000 metrů krychlových, jo. A jaký to má povrch? No, 10 000, 100 krát 100 je 10 000, ten spodek, že jo. 10 000 krát 2 ještě nahoře, že jo. Řekněme, že to je zakrytý. A 4 stěny je 1 krát 100, 400, jo. Takže 20 400, jo. Tak a teďkon sleduj, co se stane, když jenom jako malinko to upravím, jo. Tak jak to upravím? Teďkon se mi bude blbě vymýšlet, aby to mělo stejný povrch, jo. Ale třeba kdybych to udělal třeba 50 krát 50, jo, krát, a aby to mělo stejný povrch, tak těžko říct, kolik to bude. Tohle. Řekněme, kdyby to bylo třeba 10, jo? Neříkám, že to bude mít stejný povrch teďko, jo? Ale jenom si myslím, že teďkonc jsem tomu výrazně zvětšil objem, protože jaký bude teďko objem? 50 krát 50 je 2500, krát 10 je 25 000, jo? Teďkonc objem V2 je 25 000, že jo? Na 2,5x větší. A jaký je povrch? 50 krát 10, to je 500 krát 4. 500 krát 4 je 2000. A ještě 2500 dole a 2500 nahoře, takže plus 5000, jo? Metrů čtverečních. Čili vidíš, že já jsem vlastně udělal těleso, který má mnohem menší povrch, má v podstatě jako poloviční povrch, jo? Tohle je co poloviční? Čtvrtinový povrch. Tady to má povrch 20400 a tohle má povrch 7000. Jo, takže třetinový povrch. A má to 2,5x větší objem. Jo? No, to není... Jo, protože se tam násobí ty věci, že jo? Ty rozměry. Jo? Tak... A nejdokonalejší tvar, že jo? Kdy máte největší objem na nejméně... Jako při daném objemu, teda při daném povrchu co největší objem, tak to je koule. Jo? Koule má největší objem při daném povrchu. Nenajdete těleso v třírozměrném prostoru, které by bylo efektivnější z hlediska míti co největší objem při co nejmenším povrchu. Tak jo. Tak hele, přátelé, moji milí, já za půl hodiny učím, takže si potřebuji ještě odfrknout.
Takže mrknu, co se tady ještě děje, jestli jsou tu nějaký super... A Emma, Ježíš Maria, Patriku, takže pozdravuju Emu. To jsem zrovna koukl do chatu ve správný okamžik, to je krásný. Ano, budu dělat i rozšiřující, ve středu kolem 3 hodiny, jo? Tak. Když jsem vypočítal tohle dobře a tamhle to špatně a napsal to takhle, sorry, nevím, jak toto. Nechtěl byste spolupracovat s Cermatem? Hele, nikdy neříkej nikdy, ale myslím si, že tam jsou povolenější lidi než já. Jo, navíc já na to nemám školy a to by spousta lidí řvalo, kdyby člověk bez škol a bez titulů jako se podílal na těchto věcech. Ty válce v testu ale neměly stejný povrch, jak jste říkal, ne? Nezapočítal jste změnu podstavy. Ty jo, že bych to udělal blbě? Já jsem udělal blbě, že jo? Já jsem neudělal chybu, ne? Já jsem zapomněl započítat ty podstavy. Ale nebylo zadání, že to měly být pláště? Teď panikařím. Mám možná blbě tu, že jo? Ty válce. Měl jsem ty válce blbě? Že jsem zapomněl na podstavy, co? Ale neptali se jenom na pláště? Počkejte. Kde to je? Ne, oni se ptali na objem a pak na osový řezy. Takže dobrý. Uf, se lekl, že jsem tam něco podělal. Ne, to je v pohodě. Jo, oni ne, to byl jen takový můj komentář, že dvě tělesa se stejným povrchem. Jo, já rozumím, já už vím, jak to myslíte. Jo, že vlastně... Rozumím, že se stejným povrchem pláště, jo, chápu, že stejný povrch pláště může mít jiný objem, jo, ale to furt platí, to je stejná, to je pořád stejná písnička, jo, prostě když ten plášť bude mít blbý rozměry, jo, tak vám to vytvoří těleso s malým objemem. Dobře, hele, přátelé, už se to tak jako rozplizává, moc vám všem děkuju. Mějte se krásně, zítra bude čeština, mrkněte, jestli je naplánovaný stream, když bude naplánovaný stream, bude čeština, no a ve středu budu dělat Matýko plusku, to bude velká sranda, protože to bude tam vždycky se s tou geometrií zápasím, vždycky hrozně, že jo, samozřejmě a tak. Tak jo, mějte se krásně, uvidíme se příště. Čau!